Godak, willkommen til den NFL Football Focus podcast. Dneska vás vítám dánsky, protože hlavní téma je jasné. Příchod trenéra Briana Priska do Sparty. Podíváme se ale taky na změny v Plzni a výkony národního týmu v Lize národů. A na to všechno a mnohé další je tady s námi Jiří Feigl z deníku Sport. Ahoj Jirko. Ahoj, ahoj všem, dobrý den. Nechybí Karel Herring z magazínu Football Club. Ahoj Karle. Ahoj, taky zdravím všechny. No a na značkách je připraven Pavel Jahoda z webu čtsport.cz. Ahoj Pájo. Ahoj Ondřej, ahoj všichni. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Jdeme na Spartu, ta si dala tentokrát na výběru nového kouče hodně záležet. Jirko, zajímá mě, proč to trvalo téměř vlastně 3 týdny? No, já si myslím, že Sparta neměla úplně jasno vlastně, co chce. Což ji trošku provází už vlastně několik let. A i když Tomáš Rosický tvrdil, že pana Priského sledoval delší dobu, tak mu vlastně nahrálo to, že skončil v Antwerpách, já nevím, necelý týden předtím, než ho Sparta jmenovala. Proto si myslím, že to trvalo tak dlouho, ale zase na druhou stranu si nemyslím, že je to nějaký velký problém, že už Sparta například udělala 2-3 hráče a teprve potom přivedla trenéra. Takže to si myslím, že by neměl být zásadní problém do další sezony, spíš celkový nastavení klubu, který jsme tady řešili už mnohokrát a to musí změnit, ale třeba je příchod pana Priského tím, co k tomu povede. Karla, tak on by asi reálnej problém, Ondro, byl, kdyby to jmenování trenéra se nestihlo před začátkem přípravy, to by bylo asi do nebe volající, ale v tomhle případě stihlo se to před začátkem přípravy. Trenér Prisk má stále prostor, řekněme, nastudovat ten kádr, projet si třeba zápasy z loňského roku, takže si myslím, že do toho prvního dne přípravy bude naprosto ready se všemi znalostmi, co se týmu i dalších věcí okolo týče, takže trvalo to díl, myslím, že fanoušci z toho někteří byli, nebo velká část fanoušků z toho byla i nervózní, ale pokud se to nakonec ukáže jako ta trefa do černého, tak myslím, že to nikoho trápit nebude. Karle, co jsi říkal na výběr Tomáše Rosického, potažmo Daniela Křetínského v osobě pana Priska? Protože ty ho určitě znáš z Mitulenu. A zajímá mě hlavně taky to, čím si vysvětluješ, že to jméno neprosáklo na veřejnost vlastně dřív, než bylo oficiálně oznámeno. Tak nemám úplně insiderovské informace, tak možná mě Jirka doplní, ale začnu od konce. Předpokládám, že to byla kombinace toho, že vlastně já věřím, že kombinace toho, že se opravdu objevil prostě najednou tady ta možnost. Nemyslím si, že by až před týdnem nebo před těmi 10 dny, že by to bylo poprvé, co by Tomáš Rosický Briana Priska jako zaregistroval, protože můžu za sebe říct, že když třeba se občas někde vidíme nebo jsme v nějaké komunikaci nepravidelné a bavíme se o nějakých jménech, které já třeba nahodím tak jako trošku nevážně, tak u všech zatím vždycky reagoval nějakým způsobem, má tam velmi dobrý přehled třeba konkrétně o těch dánských hráčích, takže nemyslím si, že by to byla nějaká, jako, že by to jenom rychle vytáhli, ale Jirka mě třeba pak doplní. A co se týká té varianty, jestli se mi to líbí, no, jak jsem zmiňoval odlehčeně trošku na Twitteru, já jsem prošvihl svých 15 vteřin slávy, co jsem mohl mít, protože opravdu, když jsem viděl tu zprávu, že ho propustili z Antwerp, tak jsem měl připravený tweet, tady se nabízí zajímavé jméno pro Spartu, no, neudělal jsem to, takže moje chyba, mohl jsem si zvednout sebevědomí o 20%, ale ať se vrátím přímo k němu. Jako za mě je to velmi zajímavá volba. Trenér, který už prokázal úspěchy, to znamená, že to není někdo, jakože uvidíme, jestli se mu to podaří. On jasně prokázal na podobné, velmi podobné úrovni, že dokáže ten tým přivést. Tím myslím, Mitulen, že přivedl k titulu, pak vlastně skončili druhý v lize, to byl ten jeho poslední rok a oni si to tam pokazili sami, tam oni to dlouho vypadalo, že ten titul obhájí, ale v závěru prohráli 2 zápasy ze 4 a to je stálo titul. Jo. Takže v Antwerpách nevím, jak moc skončil 4., nevím, jak moc naplnil předsezónní cíle, ale určitě to nebyl nějaký
propadák, skončil kvůli rozporům s šéfem, to k tomu se asi ještě dostaneme. Takže jako za mě zajímavá volba, ale pořád nesmíme zapomínat na tu jednu hlavní věc. Jo. My teďka budeme hodnotit trenéra, jak je dobrý, co umí, co přinese, jo. Ale my všichni víme po těch předchozích zkušenostech, že to rozhodně není jenom vždycky o té osobě toho trenéra, že se tam musí prostě změnit celkově jako to prostředí, že se musí tam přinést větší náročnost, kterou i vlastně z článku, které jsem třeba četl od kluků ve sportu, tak je to jedna z, vlastně, z věcí nebo z požadavků, které ten trenér nový má, to znamená přinést větší náročnost, soudržnost do toho týmu a bude strašně zajímavé, důležité, jak to přijme prostě celkově to okolí, nejenom kabina, jo? Protože víme, jak to bylo v předchozích situacích, když třeba přijde cizinec a viděli jsme to teď i v hokeji, že vždycky je ta část nějaká, jako nelíbí se jí to, jo? Proč cizina a tak dále, takže pokud se tady ty věci podaří posunout a zlepšit, tak pak teprve má samozřejmě šanci na úspěch. Jenom to, že by to byl výborný trenér, tak by to samo o sobě nepomohlo nebo nestačilo asi. Jako já, když člověk si k tomu snažil něco najít, dokoukat, nastudovat, poslechnout, tak za mě pohledem na fotbal, taktickou přípravou, řekněme přístupem k fotbalu i tím, jak on přistupuje ke své kariéře, když se bavíme o Priskovi, tak pro mě je to nejlepší trenér na papíře. Uvidíme, jak to bude vypadat v reálu, ale čistě na papíře je to pro mě nejlepší trenér, kterého Sparta za poslední, no za dlouhou dobu měla a má. V tomhle směru si myslím, že Letenští udělali velký krok dopředu, ale jak zmínil Karel, to jeho angažování má i své úskalí. Viděli jste, jako kolem příchodu Priska do Sparty je hodně optimismu, slyším od fanoušků, ale nesmíme zapomínat prostě na to, že český prostředí je v tomhle dosti specifický a i lepší jména se tady můžou spálit na to, že narazí právě, ať už zmínil Karel, dobře na jazykovou bariéru, kdy nebudeš schopný v té angličtině předat přesně to, co ty chceš, a nedělejme si iluze, jsou hráči, kteří rozumí určitě dobře, ale pak jsou hráči, kteří s tímhle budou mít problémy a budou potřebovat třeba překladatele. A druhá věc, ať se nám to líbí nebo ne, český fotbal je prostě, nebo česká liga je dosti specifická a uvidíme, zda Priske tady své principy práce bude schopný vůbec adekvátně implikovat do svého kádru, ale k tomu se ještě asi dostaneme. Kdybychom ještě měli trochu víc přiblížit ty tebou zmíněné, Pájo, principy práce Briana Priska, tak jaké hlavní byste zmínili? Hovoří se o brilantní datové analýze, hovoří se o propracovaných standardkách. Co dalšího byste ještě přidali? Tak jako ty standardky zmínil teďka přesně v tom, on na to je úplný extrém v pozitivním slova smyslu, tak je nenadarmo se mluvilo, že by měl zamířit do Manchesteru City, nebo mohl, nebo ta idea byla, že by právě zaštiťoval tuhle oblast. Za mě strašně důležitá věc jeho idea nebo jeho neproblém pracovat s mladými hráči, protože když se podíváme, kádr Sparty je velice mladý, není neobvyklé, že kluci z akademie nebo kluci z Bčka jdou nahoru. V tomhle případě Prisk za mě ideální volba. Viděli jsme to Mitulenu, když hrál proti Slávy tehdy, když ji vyřadil v posledním předkole Ligy mistrů. V té záloze nebo v útoku to byli kluci kolem 21, 22 let a on sám se netají tím, že ho baví pracovat právě s mladými kluky, které může, řekněme, brousit, které může posouvat dál. Zmínil standardky, zmínil analytickou část. V jeho případě se budeme bavit asi jako uvidím, takhle, ono to je zase, vidíš něco na papíře, nasleduješ něco z předchozích angažmá, jestli hrál formaci se čtyřma, jestli hrál se třema, on sám preferuje, že, agresivní styl, vysoký pressing, přímočarost, ještě jeho specialita, co já jsem naposlouchal nějaký hodinu a půl dlouhý rozhovor s ním, on strašně rád, když už se bude ten rychlý přechod, tak centry do vápna. On nechce úplně žádné vymýšlení kolem vápna. On naopak chce centry, dostávat to na útočníka. A v tomhle třeba, když vypíchnu tuhle věc, abych zase nebyl extrémně dlouhý, ale za mě to asi potřebuji zmínit, třeba jsem zvědavý, co to bude znamenat pro kádr, protože když jsem viděl, jaký hráče stavil Mitulenu na hrot, kde byl Kaba, pak jsme viděli teďka Antwerpy,
Mě by vůbec nepřekvapilo, kdyby Sparta, když se budeme bavit třeba o potenciálním doplnění kádru, tak tohle je třeba místo, kde by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby Sparta začala v následujících, nebo možná už teď, ale i v následujících týdnech hledat v zahraničí nějakého vitálého, silového, ale rychlostního útočníka, který právě by zúročil tady tenhle taktický přístup ve stylu hodně centrů do vápna a on tam byl schopný dávat z toho góly. Plus osobně, kdybych ještě měl vypíchnout na tohle téma, kdybych si měl tipnout levé křídlo, kde on má zase rád rychlost, techniku, vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby křídelní hráče se snažila, potažmo Prisk měl požadavek, aby Sparta se snažila doplnit zahraničí, přivést nějakou motorečku, která tam bude rozdávat radost, která bude obranu zaměstnávat a využívat právě tu jeho přímočarost, fyzickou náročnost, ale i individuální kvalitu. A zmínil bych poslední věc, která možná s Jirkou mě doplní, schopnost pracovat s kádrem, schopnost pracovat s kabinou, protože co se ozývalo z Dánska, nebo co se dalo načíst, to se aj ví, kabina Mithulenu byla hodně kluků, kteří byli individuálně silní, měli nějaké ega a bylo potřeba s nimi pracovat. On to zvládl, nastavil tam nějakou atmosféru, nastavil tam nějakou chemii, která fungovala do té doby, než odešel. A tohle je taky dobrý signál, že s těmi hráči nemá od nich odstup nějaký extrémní, ale naopak s nimi dokáže komunikovat, snaží se tam udržet nějaký adekvátní atmosféru, aby se to nesesypalo jako domeček z karet. Můžu k tomu dodat ještě něco? Karel nakous nějaký nebezpečí příchodu pana Priska a to byla specifičnost České ligy, kabiny. Já tam vidím největší nebezpečí v jiný věci trošku, a to v tom, že Sparta jde zase ode zdi ke zdi. Jo, jak už se tady motá několik let, jednou přijde takovej trenér, po druhý makovej, a teďka přichází ke kádru, který je sestavený na nějakou hru pro pana Vrbu. Přichází trenér, který má úplně jiný představy o fotbale, než měl pan Vrba. To znamená, Pavel o tom mluvil, on teda samozřejmě chce držet míč, chce být silný v útoku, chce hodně napadat, ale chce jít mnohem rychleji dopředu. A najednou má tým, který stavěl Vrba, který měl problémy se standardníma situacema, defenzivníma hlavně. Prisk tohle má samozřejmě zlepšit. Teď jde o to, jestli to jde zlepšit ve chvíli, kdy mu zůstane kádr stejný. Jo? A mně přijde, že jak říkal Pavel, já taky souhlasím s tím, že to je perfektní volba, ale zase je to skok Sparty z jednoho patra do druhého a je to další pokus. Jako kolik těch pokusů ještě bude? Jo? Co když se stane, že v říjnu zjistí, že nefunguje s kabinou a pak skočí Poradovi, nebo jak to bude vypadat? Jo? Proto Sparta, bavíme se o tom znovu, Sparta se musí změnit celkově jako klub, musí si jasně říct, co chceme, jaký chceme hrát fotbal, kolik chceme mít hráčů z akademie, nebo ne samozřejmě přesně, ale že chceme mít hráče z akademie v týmu, chceme ten fotbal hrát dlouhodobě a podle toho vybereme trenéra. OK, a teď jsme ale vybrali trenéra, který nezapadá do toho soukolí, který tam teďka je. Samozřejmě už se udělali někteří hráči. Mejdr by mohl zapadat perfektně do jeho stylu hry, protože je to fyzicky silný hráč, umí dát centr, Jarda Zelený, to podobný typ, oba umějí hrát nahoru, ale teď jde o to, jestli opravdu to nastaví v tom klubu tak, že pan Prisk a Tomáš Rosický budou ty hlavní postavy toho určování tohohle směru. A nebo to bude někdo jiný, nebo spíš, jak to bylo ve Spartě, dalších 83 jiných. To se musí podle mě hlavně změnit. A super, Jirko, a já na to navážu, protože mi to úplně přesně nahrává. I tak je to o té soudržnosti, o které jsem mluvil, vlastně, aby tomu rozuměli. A já vlastně v téhle chvíli si myslím, že ten nejdůležitější úkol jeho není, jestli ten hráč mu tam bude sedět a tak dále, a jestli budou hrát 4-2-3-1 nebo 4-1-4-1, ale jeho úplně základní způsob, a teda úkol, a to platí i pro Tomáše Rosického, je změnit prostě myšlení v klubu, změnit myšlení hráčů. Že prostě ano, tak bude prostě angličtina, neříkám hlavním, ale bude mnohem důležitějším jazykem prostě v kabině. To neznamená, že přestane se řešit jako otázka pasu, jestli je to zahraniční trenér, nebo jaký je to trenér. Prostě se řeší, jestli je to trenér takový a jestli to umí nebo ne. Jo? A že se bude víc dělat věci v angličtině, teď ty mladí hráči z toho můžou jenom profitovat, že pak přijdou, pokud půjdou do ciziny,
tak budou mnohem líp na to připraveni. Takže pokud se k tomu všichni postaví tak, že je to nová výzva, že je to nový směr, tak byť tam ty překážky jsou, o kterých mluvil Jirka, že vlastně doteďka to jako nebylo nastavené pro něj, tak pokud se tohle podaří změnit, tohle se podaří jako prioritně zvládnout, tak je to základ k tomu, aby se ten klub někam posunul. Jo? Protože vidíme, že prostě všichni se zhodneme na tom, že to není o trenérech. Jo? Já si myslím, že je v pořádku, že problém Sparty není jenom o trenérech. Tak, jo? Já si myslím, že je v pořádku, že se zase Sparta zkusí zahraniční cestu. Už jsme zase o 4 roky vyspělejší nebo o 5 roků vyspělejší, než to bylo u Stramaccioniho. Teď vůbec neříkám, že Stramaccioniho jakože... Já dám příklad, už jsem to i párkrát, myslím, používal. Když přišel Josef Bengloš do Anglie jako první zahraniční trenér, vlastně do Aston Villa, tak on tam víceméně neuspěl, jako, že by poměrně rychle skončil. Ale a zavedl tam nové věci, o které v té době v Anglii neměli vůbec potuchy, režim dietní a tak dále, větší, lépe připravené tréninky a tak dále. Jo. Ale vlastně on neuspěl. Někteří se tam divili, co to tam vlastně zavádí, no ale za 3-4 roky přišel Wenger a zavedl de facto to stejný a pak to bylo úspěšný a pak se to na to nabalili všichni. Jo? A pak vlastně v těch článcích bylo uvedeno, že Wenger už předběhl svou dobu. Já nechci říct, že Stramaccioni předběhl svou dobu, to rozhodně ne. Jo? Stramaccioni prostě byla nepovedená volba, ale když si zase vzpomeneme na to, nejenom to, že dělal chyby, ale celkově na to, co to provázelo, jak to bylo i negativně vnímané ze poměrně velké části a vlivné části třeba bývalých hráčů, jo, který do televize do té doby chodili a mluvili ve frázích, jo, a opatrně, ale tam byl zahraniční trenér, který takže tam jim to věděli, že tím získají body, tak mu to dávali prostě jako do té doby nikdy tak odvážně nebyli. Takže i tohle, pokud se změní, pokud se fakt nebude řešit právě ty zmiňované specifika. Jeden z úspěchů jeho bude, pokud přestaneme za 2-3 roky mluvit o tom, že česká kabina má specifika a že tam se zahraniční trenér nehodí, protože nechápe českou mentalitu a tak dále. Pokud se tady tohle podaří zbořit, tak se můžeme i určitým směrem, a ty mluvím nejen o Spartě, ale celkově, proto říkám my jako český fotbal, tak se můžeme někam posunout. Každopádně asi navážu takhle chce na vás oba. To, co Prisk teďka prožil v Antwerpách, a ty jsi to, Karle, zmínil hnedka na začátku, že měl rozkol s vedením Antwerp a kvůli tomu vlastně to nedopadlo, respektive ta kooperace dále nepokračovala, tak mi přijde, že tohle byl určitě jeho jeden z hlavních požadavků, jak by ta kooperace on a Tomáš Rosický měla vypadat. A věřím, že v tomhle to bude nastavený, pardon, bude nastavený jasně a mnohem vlastně čistěji, než kdyby tady tuhle zkušenost z předchozího angažmá on neměl. Ano, je to, bude to vždycky na papíru, vždycky se to může rozsypat během podzimu, že najednou oba zjistí, že v praxi to není tak dobrý, jak si to představovali, ale myslím si, že dánský kouč sem přichází právě s tímhle požadavkem a že právě tady tenhle předpoklad by to, co Jirko třeba nastínil ty i Karel, mohlo trochu uhladit a řekněme dostat do jasných mantinelů, co třeba teďka chybělo. A zároveň ještě bych dodal k jedné věci. V mých očích nebyl ideálnější čas na dalšího zahraničního trenéra, než je teď, protože Sparta prošla nepovedenou sezónou a prochází momentem, kdy odchází 2 výjimečné postavy toho kádru. Adam Ložek, kolem kterého to stálo poslední 3 roky, Bořek Dočkal, lídr kabiny, který měl výrazné slovo. Tohle všechno ti zmizlo a teďka je podle mě ideální čas, kdy Sparta může začít konečně, ona buduje, nebo snaží se budovat velice pravidelně a nevychází to. Ale kdy jindy postavit nebo vydat se nějakou cestou, které se jistým způsobem štítily i s odkazem na nepovedeného Stramaccioniho, než teď, než v momentu, kdy máš takhle výrazné zásahy nebo takhle výrazné vlivy na to, co se na Letné dělo. No a já to ještě doplním. Jak jsem říkal, jako pro mě další jeden z úspěchů bude, pokud se přestane jako ten trenér hodnotit z pozice toho, že to já dám, jak jsem zmínil, podle pasu. Jo. My jako víme, žijeme v roce 2022, my víme, že náš fotbal rozhodně neudává nějaké trendy, tak proč se nepodívat, když vidíme, že s domácí cestou to nejde, tak proč se nepodívat ven. Ty nejlepší kluby
nejlepší kluby na světě, oni nejsou, nebo v těch realizačních týmech nemají nejlepší lidi ze svých jednotlivých zemí. Jo, oni je mají prostě nejlepší lidi z celého světa. Takže tam máte prostě křižovatku, ten je z Nizozemska, ten je z Německa, ten je z toho, z Ameriky. Jo, a vytváří si tým, my jsme v určité době zaspali, pořád se máme kam posouvat, nebo pořád se musíme učit, tak proč si jako neinspirovat prostě jinde. Jo. Už bychom si fakt měli přestat hrát na to, že jsme nějaký svý a specifický a potřebujeme různé přístupy, protože podle mě tyhle vlastnosti nás brzdí. Jo. My si, vezmeme si Slávy, tým, který prostě přeskočil na jiný level. Pardon. Proč přeskočil na jiný level? No, protože je tam něco, co dělají takzvaně nečesky. Náročnost, intenzita a tak dále. To, jo, je to jiný než typicky české. No, tak pojďme zase najít něco dalšího. Ať se to, se omlouvám tady za hluk, ať se to prostě někam posune celkově. Jirko, zajímá mě, souvisí podle tebe s tou novou vizí Sparty i to, o čem mluvil Tomáš Rosický v tom rozhovoru, který vlastně Sparta vydala pár hodin před tím, než jmenovala nového trenéra. On tam říkal, že v budoucnu už nebude kladen tak velký důraz u hráčů na sparťanství. Co si pod tím má člověk představit podle tebe? No, tak to píchnu asi hodně do osího hnízda na Spartě, ale myslím si, že to přesně souvisí s tím, co říkal Karel. Většina klubů ve světě, v Evropě prostě nehraje na svoje odchovance nebo na svoje odchovance, na svoje srdcaře, takový ty síly, chovance, který byly na Spartě hrozně dlouho, ale prostě na nejlepší hráče a stejný je to ve Slávii. Slávie prostě pochopila, že bez cizinců, dejme tomu, bez atletičtějších hráčů, který hod z nějakého důvodu v Čechách nemáme, za prvé je to výchovou, za druhý je to i třeba nějakým genetickým nastavením, tak bez nich nebude úspěšná. Ale dokázala vybrat ve většině případů kluky, který jsou profíci, který přesně mluví, se chovají tak, jak říkal Karel, funguje tam u nich ta náročnost. Já to slovo jako moc nemám rád, mně to přijde tak, jako kdyby chodili vyloženě do práce, přitom fotbal si myslím, že sice jsou jakoby v práci, ale hrajou fotbal. Jo. Ale prostě našli hráče, a to musí Sparta, který jsou schopní přistoupit na to, že nejdou na hodinu a půl ráno na trénink a potom na kafíčko, ale video, regenerace, individuální věci, když řeknu konkrétní příklad, já mám poměrně detailní informace z jednoho klubu, všichni víte z kterého, tam byl jednu dobu trenér u mládeže, který zakazoval individuální tréninky hráčům. Byl to šéf trenér mládeže, protože říkal, my, co vám dáváme, to vám stačí. No ale pak se v tom klubu objevila skupina hráčů, jako Tomáš Maninský, třeba Petr Švárc, a ty si začali přidávat, už teda v chlapech, s Ondrou Krajákem, bývalým kondičním trenérem 21, a najednou vylítli. Získali velký angažmá, velký peníze a ten další příklad přesně je třeba Honza Mejdr, který funguje jako evropský hráč. Já neříkám, že má kvalitu jako evropský hráč, maličko o něm pochybuju, i když ho mám rád, ale je to kluk, který funguje perfektně životosprávou, tréninkem, přístupem k fotbalu, je mediálně zdatný ohromně a je výborný na hřišti. Jo? A to je přesně to, co potřebuje každý dobrý tým a nemusí to být Spartan, i když zrovna Mejdr Spartan je od malička. Jo? Ale tohle je důležitější mnohem než to, že vyrost ve Spartě, ale chodí za holkama jako moc často. Takže si myslím, že tohle je přesně potřeba, co říkal Karel, co se musí v České lize změnit, protože jinak ty týmy nebudou konkurenceschopný v Evropě a bude problém. Prostě vidíte, já nevím, kluby z Rumunska, který angažují zahraniční hráče, jo? Protože prostě jsou lepší, nekoukají na to, jestli jsou to kluci, odkud ty kluci jsou, ale prostě jestli jsou schopní jim udělat úspěch, vydělat jim peníze, přivést jim diváky na stadion. Takže to je přesně to, co říká Karel, a že nejsou klubisti, no to se hodně dá nic dělat. Manchester City jich taky nemá úplně mraky. No. Já tím nechci říct, aby mě někdo nechytal za slovo, že teď se mají jako v ozovkách zaplevelit, nebo že mají být jenom zahraniční hráči a tak dále. Ten
Vlastně otázka je, co si říct se spartianství, jako o kterém se tak často mluvilo hlavně v minulosti. Já to beru jako ve stylu toho, že to je prostě ta, řekněme, vítězná mentalita. Tu Sparta v posledních letech, nebo v kolika, jako nemá, ale nebo to prostě to spartianství, tak jak to vnímají fanoušci, kteří pamatují 90. leta a tak dále. Ale zároveň, takže já tomu budu říkat spíš vítězná mentalita, a tam je, to je samozřejmě důležité mít nějakou osu. Já si třeba myslím, Chelsea vlastně, když byla úspěšná, tak ta byla postavená na tom, že tam měla ty prvky té anglické, řekněme takové té bulldoggy povahy a tak dále. Jo. Ta osa byla Čech, což je samozřejmě ten Angličan, ale Terry, Lampard, a pak tam byl Drogba, ale vlastně tady to část toho jádra byla prostě anglického. A naopak Arsenalu to třeba chybilo v určité fázi. Takže já neříkám tím, že by se to mělo jako, že by se to mělo být teďka nadnárodní. Ať je to, ať se opravdu vybírá podle toho, který jsou hráči prostě do kabiny, vítězné typy a tak dále. A pak už je mi jedno, jaká je národnost. Jo? Samozřejmě je to jednodušší pro chod té kabiny, když prostě mezi těmi lídry jsou ti domácí. Jo? Věřím, že to je jednodušší. Ale takže pro mě to spartanství je takové v tuhle chvíli, je takové, já nevím, jestli prázdné slovo, já nevím, jestli tím někoho nenaštvu, ale že ten základ je opravdu jako najít jádro, kostru, vítěznou mentalitu a je mi jedno, jestli to je hráč, který přichází z Hradce a vyroste do té role, nebo jestli přijde z Dánska nebo od někud jinudy. No. Takže tam jako bych to neviděl, že nějakou revoluci nebo nějaký skandál, že by to, když se to Tomáš Rosický teda zmínil tady ten termín. Můžu to ještě doplnit. Já jsem samozřejmě nechtěl říct, aby Spartak najednou koupila 20 kluků někde odinut, ale jde mě spíš o to, že ve Spartě se tohleto spartianství a tenhle ten termín změnil v to, že to je vlastně to nejdůležitější. A že prostě, když je člověk Spartan, je arrogantní nebo přezíravý občas, což Sparta bývala, tak je nejlepší. A pokud tohle nemá, tak je jedno, jaký to je hráč. Jo? A to si myslím, že ve Spartě to úplně jakoby... A ty starospartiani s tím pořád operujou. My chceme spartianskýho trenéra, my chceme Michala Horňáka. Já nemám nic proti panu Horňákovi, jenom vím třeba, že on ani nemá moc velký zájem o to být hlavní trenér. Jo? Ale ty pořád operujou jenom tímhletím, protože to je Spartan, my máme přesně těch Spartanů dost, no ale už asi... 10 let nic nevyhráli, jako, když to přeženu. Takže já si myslím, že ta čas na tu velkou změnu tam je. Ty jsi řekl, Jirko, přesnou věc a Karel řekl, spartianství jako vítězství a pak máš spartianství tady těch kluků, který dokázali ze Spartou obrovský věci v 90. ale volání nich, je to pro mě v jejich podání je spartianství odkaz minulosti, který do současného fotbalu už skoro nepatří. Pokud se budeme bavit o tom, že bys měl právě jako klíč k přestupu mít kluka, který fandí Spartě nebo byl od malička Spartan, pokud takový je, tak Sparta nikdy nebude směřovat k tomu, kam cílí, aby byla evropským úspěšným klubem a aby dominovala zpátky v českém prostředí, pokud by se takhle měl stavět kádr. Když budeš mít dva stejně dobrý hráče, jeden bude víc Spartan, OK, pomůže to, jak zmiňoval Karel, ale jinak by tohle měl být jako takový hodně vedlejší kritérium, než to, že by se měl rozhodovat na základě tohle. Ještě se, Karle, zastavím chvilinku u tebou zmiňovaných Antwerp. Jak víme, tak Brian Prisk dovedl do Evropské ligy, ale nakonec to po té sezóně bylo 4. místo, bylo tam hodně různých přesunů v kádru a už vlastně déle dopředu se vědělo, že to bude jedna a jediná sezóna Briana Priska. Čemu to přičítáš? Aspoň z těch informací základních, které jsem si jako přečetl nebo které jsem zjistil a konzultoval, tak tam došlo k, a myslím, že to i Pavel naznačil, tam došlo už začátkem března, nebo to asi vyvrcholilo v té době, neschody mezi trenérem a mezi předsedou nebo šéfem klubu Polem Žisénem, jestli to čtu správně. V jednom zápase Antwerpy prohrávali o poločase 0-1, on vletěl do kabiny, začal tam řvát po hráčích, po trenérovi, jo, takže tam vznikl tam konflikt.
Antwerpám se podařil ten zápas otočit. Prisk ani nešel třeba úplně, jak byl z toho hotovej, nebo jak to popsat, tak ani nešel na tiskovou konferenci tehdy. A de facto v tu chvíli, podle toho, co se potom stalo, tak se to tam zlomilo. Jo. Takže on uvažoval i o okamžitém konci, pak se teda nějak to tam sklidnilo, dojel tu sezonu, ale podle těch pozorovatelů bylo prakticky jasné, že a tím, že to čtvrté místo ani nebylo něco, co by v porovnání s tím předchozím druhým, co by bylo nějaký jako úplně skvělý, tak se tam prostě rozešly ty strany. A to třeba jenom navážu na Pavla, který mluvil o těch vlastnostech trenéra, tak řeknu i co se týká ještě té kabiny, tak třeba ještě v Mithulenu ukázal, že se nebojí jít, jako, že umí být friendly, což zmiňoval myslím i Filip Novák v rozhovoru a tak dále, ale že umí jít i do jako, konfliktu v tom smyslu, že prostě nikdo mu nepřerůstá přes hlavu, protože vlastně Sisto, že jo, který se vrátil do dánského fotbalu, jako, a vrátil se tehdy pod jeho vedením do Mithulenu, tak to byla velká hvězda, ale vyjádřil se tam dvakrát něco v tom smyslu, že se mu nelíbí, na jaké pozici hraje a trenér ho, prostě, nebudu říkat, celou zatočil, ale prostě šel s ním do, posadil ho, jo, nenasadil ho, takže umí si v tomhle i zjednat pořádek a respekt v kabině. Pájo, už se ví, jaký bude vlastně realizační tým Briana Priska? Ne, nebo nezaslechl jsem žádný nový jméno. Já vždycky vím, jak Karla, když řeknu takhle to zkratkovitě, jak Karel zareaguje, že ho to vždycky pomoví, takový to rychle ano nebo ne. Ne, já jsem jako osobně si myslím, že on bude mít část toho realizáku dánský, respektive zahraniční, a část počítám, že si nechá i po poradě a konzultaci s Tomášem Rosickým zavést, bude spolupracovat s místními lidmi, kteří klub třeba znají, můžou mu pomoci s nějakýma funkcionalitama, můžou mu pomoci třeba, aby překládali některým fotbalistům a lépe došlo k pochopení toho, co on chce sdělit té kabině. Ale viděli jsme to už v Mithulenu, viděli jsme to i v Antwerpách. On má rád spolupracovat s asistenty, kteří už mají třeba fotbalovou kariéru za sebou. Obecně on sám navíc asistentům dává velký prostor. Není to tak, že on by byl naprostý vládce kabiny a asistenti tam byli vlastně, řekněme, tak trochu do počtu. Naopak v případě Priskeho se bavíme o tom, že on jim dává hodně velkou, nechci říct volnost, ale často nechává mluvit asistenty, kteří třeba převezmou tu taktickou přípravu, starají se o různé prvky té hry, které on má rád. V tomhle on právě bude, myslím, že hodně pečlivý a bude tohle hodně konzultovat, kdo k tomu týmu má přijít, s kým on bude spolupracovat, protože jak on sám prohlásil pro něj, on je má ke svým asistentům hodně blízko, a bez nich by to nemohlo fungovat. Takže já jsem na ty jména v tomhle směru velice zvědavý. Třeba jestli by nesáhl do Mithulenu, kde on si do... Já co jsem si tak projížděl, Karel mě možná opraví, jestli jsem neudělal nějakou chybu. Ale on si do Antwerpu, já jsem bych čekal, že si přinese daleko víc kluků, s kterými on spolupracoval v Mithulenu, což se nestalo. Teď je otázka, jestli třeba neskusí v tomhle směru udělat krok a třeba sáhnout do dánského klubu a přivést si někoho sebou. A tak. No, já ty jména samozřejmě taky neznám, nebo viděl jsem jenom, co se vlastně objevovalo v těch rozhovorech, ať už s Tomášem Rosickým nebo s trenérem, ale co chci říct, jako jenom zase ten, je důležitý ten kombinace, ten mix, je důležitý, aby tam byli i čeští trenéři. Vzpomeňme si na hokej, teďka na mistrovství světa, kde měl trenér Jalonen české asistenty a zmiňoval tam jednu situaci mezi třetinama, kdy prostě v té cizí řeči, v té angličtině, která je i cizí pro něj, tak když potřebujete opravdu nějaké věci motivační, nebo když potřebujete opravdu něco naléhavě říct, tak to nedokážete. Říkal mi o tom tenkrát Ivan Hašek. Můžete umět sebelí francouzsky, ale jsou věci, kdy potřebujete, já nevím, zařvat nebo něco vybudit a to nedokážete v tom jazyce. Takže tam pak může přijít i ta role toho českého prvku. Jo? Takže za mě vždycky, ať se to týká složení kádru, ať se to týká složení realizačního, tak vždycky je pro mě důležitý jako mix, vytvořit mix, kde mám různých povah, různých faktorů, které se můžou doplňovat a vzájemně se jí posouvat vpřed.
Jirko, Tomáš Rosický přiznal, že Brian Prisk a Adrian Gula byli jediní dva trenéři, s nimiž hovořil osobně. Nakonec se tedy rozhodl pro Priska. Co myslíš, hovořilo v jeho prospěch a proč to nakonec s Gulou nedopadlo? Myslíš, že v tom sehráli roli třeba i fanoušci, u nichž se byla ta nevole, kterou by mohl přinést příchod Guly, poměrně viditelná? No tak já myslím, že hlavní důvod je ten, že pan Prisk byl najednou volný. Tak to je, myslím si, ten hlavní důvod. Další důvod je, že si nemyslím, že Tomáš Rosický si úplně sednul s Gulou, co se týče herního projevu. Protože sice nějaký to základní nastavení oni mají vymyšlený, nebo na to mají stejný názor, to znamená držet míč, být aktivní, ale Gulova i Plzeň se blíží trošku španělskému fotbalu, který jsme včera viděli v Edenu. Je to samozřejmě trošku nadsázka, jo? Ale opravdu držení míče, rozehrávka, otvírání prostorů. A Tomáš Rosický i jako hráč byl sice technický, ideální kluk do španělského fotbalu, ale přesto byl strašně dobrý v tom, jak dokázal zrychlit hru, jak se dokázal otočit s balonem, jak dokázal dát přihrávku. A i za Verby si myslím, že mu chybělo v té hře Sparty tahle ta rychlost, tahle ta, jak to říkají trenéři, jít hned nahoru prostě, s tím je známý třeba Rangnick, prostě v Čechách Hoftych. A myslím si, že Tomáš Rosický u Guly necítil tuhle věc, kterou tam chce změnit ve Spartě. A i kluci o tom mluvili, já si pamatuju Mithulen, Antwerpy musím přiznat, nemám nastudovaný takhle, ale Mithulen si pamatuju, za Priska Mithulen takhle hrál. Takže to si myslím, že byl hlavní důvod. Co se týče fanoušků, nevole tam nějaká byla, ale přece koupili nebo vzali Verbu, jo? Takže ten rozdíl, jako Verba a Gula už, to stejně nic horšího než Verba být nemůže v tomhletom směru, dá se říct, jo? Protože to je fakt symbol z Plzně, Plzně navíc baníkovec a Gula byl chvíli v Plzni. A ještě, já si myslím, že ještě jedna věc hrála roli a to je to, že Gulovi fakt nevyšla dvě angažmá za sebou a docela dost brutálně bych řekl, jo? Protože opravdu z Plzně i z Krakova odcházel jak spráskaný pes, když to přeženu. Jo? A přece jenom, aby Sparta koupila nebo udělala neúspěšného trenéra, to není úplně ono. A když si vezmu, tak mně se teda pan Gula jako líbí, jak mluví o fotbale i celkem ty jeho představy, ale když vezmu celou jeho kariéru, tak kde byl úspěšný? Kluci mě třeba mě doplníte, ale jasně v Žilině 21, OK, ale jinak to je od 10 k 5, dá se říct. Jo? Takže já si osobně nemyslím, že Gula je jméno pro Spartu. Že jenom prostě to vypadalo zajímavě, třeba to byla alternativa, ale fakt si nemyslím, že by to v tuhle chvíli bylo dobrý řešení. Já jenom k tomu doplním, co říkal Jirka, jak důležité je i pro tady ty kluby typu Sparta nebo prostě velké kluby v jednotlivých zemích, jak hraje ten faktor toho trenéra a jeho posledních předchozích výsledků. Já si vzpomínám, já nebudu jmenovat teda kromě trenéra, ale kdysi bylo období, kdy se Sparta jedním trenérů, o kterých uvažovala, byl Zdeněk Psotka z Olomouce, který tehdy hrál velmi zajímavý fotbal v Olomouci a tak dále. A už byla nějaká jarní část, Olomouci už se potom nedařilo a oni už tam zvažovali jeho odvolání, zároveň ale ve Spartě přemýšleli, že by ho od nové sezony vzali, že by ho vzali jako hlavního trenéra do Sparty. No a od jednoho funkcionáře jsem tehdy slyšel, že vlastně i ta Sparta nějakým způsobem řešila se Sigmou, jako jestli to ještě vydrží, ať ho neodvolávají, protože pro Spartu by bylo vlastně že nepřijatelné, ale nebylo by to úplně ideální, kdyby vlastně představila trenéra, kterého
dva měsíce nebo měsíc předtím vyhodili z provinčního, ale prostě z Olomouce, což není úroveň Sparty a Slávie. Jo. Oni ho teda pak nakonec opravdu, oni ho podrželi ještě, pak ho stejně, myslím, pak skončil, jestli se nepletu, a do Sparty nešel. Jo. Ale chci tím jenom ukázat na tady tom příkladu, byť je starší, že i tohle hraje roli vlastně při tom, když velký klub chce angažovat nebo angažuje trenéra, tak i tohle může hrát nějakou roli. Ale zároveň si myslím, že kdyby Brian Prisk nebyl odejít nebo neodešel z Antwerp takhle v závěru sezóny nebo v konci sezóny, tak se možná teďka bavíme o Adrianovi Gulovi, že je novým trenérem Sparty, když jsme viděli, co ze Sparty prosakuje a jaké informace jdou. Ale tak občas se otevře to okno, kdy se nabídne možnost, o které jste ani nepřemýšleli, že by mohla přijít, tak je jí nutné využít. A viděli jsme, že Tomáš Rosický toho za týden dokázal zužitkovat. Teď samozřejmě povíme si třeba za půl roku, za rok, jestli to bylo správně, ale tak to teďka nikdo nedokáže říct. Že? Pavle, jestli to teda můžu ještě odlehčit, mně přišlo nejzajímavější na celý ty akci, že to nikdo nevěděl prostě. Jako opravdu, proto si říkám, jestli teda Gula nebyl opravdu nějaká mlha a jestli neměl Tomáš Rosický připravený ještě někoho dalšího, protože opravdu to já si nepamatuju, že by byl v Čechách velký přestup, změna trenéra ve velkém klubu a byla to takováhle rána, jako byl Prisk. Ještě mě zajímá kádr, vy už to trochu nakousli, oznámen byl Jan Mejdr, oznámen byl Jaroslav Zelený, před oznámením je asi Krištof Daněk z Olomouce, hovoří se o licitaci mezi Spartou a Slováckem ohledně Lukáše Sadílka, v tom bude hrát asi nějakou svoji roli Michal Trávník toho času v Turecku. A jak ta jména ve spojitosti s Brianem Priskem hodnotíte? Já, co jsem slyšel ve jména Lukáše Sadílka, o kterým se nejvíc mluví, tak ta situace toho přestupu spočívá teďka primárně na trenérovi, který dostal informaci, že by Sadílek mohl přijít a měl by právě rozhodnout Brian Prisk, zda Sparta do toho půjde, a nebo ne, tím pádem trenér teďka nastudovává, jak Sadílek na něj působí a jestli by mu do hry zapadal. Takové informace jsem slyšel, uvidíme, jestli na to dostane zelenou, nebo nakonec ten přestup stopne. Já osobně, jak jsem zmiňoval netka na začátek, já počítám, nebo vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby Sparta teďka směřovala i pohled do zahraničí, že už tím, jak přijde Brian Prisk, tak já si myslím, že by dávalo smysl, kdyby ten kádr přece jenom trošku se zinternacionalizoval, protože teďka je to hodně, hodně český, a což nemyslím, že je špatně, ale myslím si, že pokud Brian Prisk bude ten tým chtít stavit do toho svého stylu a více evropsky, tak do toho sám bude chtít zapojit zahraniční posily. A jinak to, co zmínil kluci, Mejdr Zelený, myslím, že není problém. Sám jsem zvědavý, co bude teda s Krištofem Daňkem, jak s ním plánují na Spartě pracovat, respektive jak on bude zapadat do toho systému Briana Priska. Ale dívej, ono na papíře někdo říká, hraje ve čtyřech, hraje on ve třech. Když si projdeme tu jeho kariéru, tak on jeho sílou je, a což by Spartě mohl pomoci, že on dokáže měnit to, jak Sparta bude hrát v rozestavení, nebojí se, nechci říct experimentu, ale nebojí se nových věcí a tudíž předjímat to, jestli mu bude do toho systému zapadat Daněk. Fotbalista je to výborný, ale pak bude záležet, jak on mu vyjde v konkurenci toho kádru, kdy ten kádr mu třeba si vyhodnotí tak, že ten kádr je vhodný pro rozestavení nebo pro nějakou styl hry takový a makový, a pokud mu do toho nebude zapadat, tak prostě smůla. To je to riziko, když kupuješ hráče předtím, než ti přijde trenér. A poznala to Sparta už tehdy, předtím, než přišel Stramaccioni, koupila Vukadinoviče a on té doby tam byl úplně navíc. Takže jako může se to stát, ale tak Krištof Daněk je pořád mladý, nevím kolik, 18, teďka si to nedám z hlavy, 18-19 let,
predispozice má pro to, aby udělal kariéru. Takže. Ale spíš jsem zvědavý to, co se bude dít dál, než ty na ty kluky, co přišli, jak Brian Price bude s Tomášem Rosickým pracovat na posílení. Jestli přijdou nějaký zahraniční hráči, tak to neznamená automaticky, že to je jenom jako požadavek Briana Priska, protože vím, že už v průběhu hra jsem slyšel o několika jménech nebo takový jako širší nějaký okruh hráčů, který třeba ze severu se právě líbí, jo? A to ještě nemělo nic společného s novým trenérem. Tam je vždycky samozřejmě otázka, jak ten hráč bude cenově náročný, dostupný, kolik bude Daniel Křetinský ochoten uvolnit peněz na ty přestupy, vzhledem k tomu, že Sparta teď nějaké peníze vydělá za Hoška, jo, takže to všechno záleží opravdu na tom. A že přijdou nějaký, začnou zase chodit jako zahraniční, pochopitelně, nebo nevěřím, že by se opakovalo léto s Andreou, jo, ale že přijdou nějaký třeba hráči, tak to je logický a normální z pohledu. Pokud bude se to prostě hodit Spartě a zjistí, že v Česku nikoho takového nenajde, tak proč ne? Léto s kovbojem Andreou. Myslíš, Karle, že by se z Kaspera Hejera mohl stát takový komunikační můstek mezi jím, kabinou a trenérem? Může samozřejmě, jemu by to opravdu mohlo pomoct, on má za sebou těžkou jako sezonu v tom pohledu, že přišel, zranil se, že jo, na dlouho, špatně se do toho pak dostává ten závěr, jako nebyl nějaký samozřejmě nějaký osilnivý, to jsme všichni viděli. Trošku mi to připomínalo situaci Tiaga Alcantary, který přišel do Liverpoolu a dřív, než se rozkoukal a než mohl ukázat tu kvalitu, tak zlomili, že tam Richarlison ho zrakvil, jo. A on se pak vrátil sice, ale do té sezony vlastně už se úplně nedostal jako do té formy, která se od něho očekávala, ty výkony. Teď to může něco podobného Kasper Hoja předvést, určitě mu to asi v úvodu nějakým způsobem pomůže, nebo bude cítit novou motivaci. Protože ten základ opravdu je, a zase se vrátím vlastně k tomu, co říkal Jirka, Sparta měla nějaký vybraný tým pro předchozího trenéra, a teď je to v mnoha ohledech jiné. A jenom ten základ je prostě, jak ty hráči to přijmou, tady tu změnu. A to je, a teď fakt se můžeme bavit o jménech, o 360 jménech hráčů. Ten základ je, chceme se zlepšovat, chceme pod ním pracovat, chceme hrát tady ten styl, budeme se učit, budeme otevření a vlastně. Nic, velká věda v tomhle směru není. Očekáváte, kluci, že se ve Spartě nějak změní přístup k brankářům? Protože Tomáš Rosický v tom rozhovoru taky zmínil, že jedním z problémů, proč to nakonec s titulem tak dále nedopadlo, byla právě nestanovení brankářské jedničky. Chvíli to byl Holec, pak Heča, Nica byl mimo, Pavel Vrba vždycky říkal, že to nechává na trenérech brankářů, že se tady o to nezajímá. A spolu s tím víme, že Sparta má spoustu brankářů i mimo klub, například Vorla podobně. Tak myslíte si, že tady nastane nějaká změna? To řeknu rychle, tak viděli jsme, že to nebyl jen problém Sparty, byl to problém i Slávě, o to jsme se tady posledně bavili zbytečný opakovat, ale tak určitě se otevírá šance, že jo, pro Florina Nicu, protože přijde nový realizák, je tam nový trenér, přijde nový brankářský trenér. A takhle, teďka je to možný. Tohle asi jde k tomu jediný říct, jako netuším, jaký, co on po brankářích přesně bude chtít, kdo mu bude do toho nejvíc sedět. Ale je pravda, že jestli jsme s Vávy kritizovali, že za tu rotaci, tak Sparta má to samé a za mě z toho tria, které tam je, což je Nica, Holec, Heča, navíc tam má ještě Vorla, který je v Budějovicích, že jo, a bude se vracet, tuším, do přípravy na Letnou. Za mě rozhodně by v tomhle směru Sparta se měla pokusit to zúžit a za mě je těch kohoutů na tom smetišti strašně moc a nedělá to dobrotu a potom vidíme, že můžou nastat ty výkyvy, o kterých mluvil Tomáš Rosický a které i na tom ještě šli vidět, že ti golmani nemají takovou tu jistotu, kterou oni potřebují.
Jeden z dotazů z chatu znamená příchod Pryského konec pro Čelůstku, Krejčího staršího a Pavelku. Váš názor? Můžu do toho skočit teda rovnou? Já mám nějaké informace z Jablonce, tam už se mluvilo o těch dvou, méně číslo 2 a 3, že by se Sparta snažila aspoň jednoho do Jablonce poslat, protože pan Pelta samozřejmě pořád vymýšlí nějakou spolupráci se Spartou, aby ten svůj klub nějak zachránil nebo dal dohromady zase. Dokonce o obou se mluvilo, že by tam mohli jít. Na druhou stranu je tam Tomáš Hipšman, těžko, tam přijdou oba, jo, takovýhle hráči. To znamená, že podle mýho názoru Pavelka a Krejčí starší, to budou mít hodně těžký ve Spartě teďka. Čelůstka, já osobně si myslím, že je to pořád dobrý hráč, na Spartu určitě, akorát, že opravdu, já nevím, ten poslední rok, kolik měl zranění od Eura, vlastně prakticky nehrál pořádně, jo. Takže to je druhá věc. Já osobně, kdybych měl rozhodovat, tak si nechám prvního a ty další dva pošlu dům dál teda. Já si myslím, že to dokonce tak i dopadne, protože viděli jsme třeba v Mithulenu, když to postavím, tam se Brian Prisk nebal brát hrát starší stopery, řekněme i takového staršího ražení, ale očekávám, že co se týče Ladislava Krejčího staršího a Davida Pavelky, tak oni mu do toho stylu agresivního pressingu vysoké intenzity hry a dalších prvků, které jsem zmínil, podle mě nezapadají a myslím si, že tihle dva budou odejti i z pohledu toho, jaký mají náklady. Ale to je zase druhá, tady máme B, jestli to některý klub bude schopný zaplatit. Počítám, že pokud by třeba Ladislav Krejčí starší mířil na hostování do Jablonce, tak Sparta se bude muset podílet na jeho platu. To stejný asi David Pavelka, udat takový kluky s tímhle jako platem v českém prostředí je skoro podle mě nemožný. Když vidíme, jaký má třeba tým jako Jablonec, který dřív tyhle kluky bral, jaké má finanční problémy. Boleslav, to je to samé, dřív třeba by toho do toho šla, ale Boleslav restrukturalizuje smlouvy. I ty hvězdy, co tam jsou, tak se baví o tom, že půjdou s platem dolů. Takže tahle idea, myslím, že Boleslavi už taky není jako reálná. Takže pak by byla otázka nějaký Polsko a hledání MVMa třeba v Maďarsku, netuším. Ale rozhodně si myslím, že tady tyhle dva kluci pod Brianem Priskem už kariéru neudělají. Uvidíme, ale nezapadají mi do toho, jak on se prezentuje s tím týmem. Brian Prisk tak lakonicky řekl, že když nebude vyhrávat, tak ho Tomáš Rosický prostě vyhodí. A každopádně smlouvu dostal na Letné na 2 roky. A dostane čas? No já myslím, že musí, protože těch změn opravdu je celá řada. Vlastně se musí přenastavit myšlení v klubu, takže opravdu věřím, že čas dostane, protože by to bylo pošlapání jako vlastně těch rozhodnutí, jo, z pozice Tomáše Rosického. A vlastně jako opravdu bude hodně záležet i na tom okolí Sparty, které má určitý vliv, jo, nebo některé ty složky, jak jsem zmiňoval, bývalí hráči, nebo některé ty další složky i uvnitř klubu. Jo. To všechno hraje určitou roli, tak jsem tam sám zvědavý na to, jestli se v tomhle Sparta nějakým způsobem spojí a jestli to bude opravdu, ježišmarja, jak vynechat termín, nebo říct jinak, táhnout za jeden pro vás. Jo. Ale víte, co myslím, prostě, jestli to, ta soudržnost, jestli tam bude. Protože to všechno souvisí se vším. Jo. My nemůžeme furt jenom brát a rozebírat po dalším neúspěchu a dalším jenom, že to je problém trenéra. Jo. To už jsme si řekli xkrát. No. Takže fakt jsem na tohle zvědavý, protože tohle se tam musí změnit a tohle potrvá nějakou chvíli. Jo. Ale zase může to trvat velmi krátce, pokud všichni ti, co jsou nejblíž zainteresováni, pokud to přijmou jako za své, pokud prostě nebudou unikat nebo nebudou prostě pouštět sebe informace, že tam dělá tohle a že to není typické pro kabinu a že změnil tohle a na to my si nechceme zvykat a tak dále. Jako pokud by neuspěl ani Brian Prisk, tak už vlastně nevím, kdo by ve Spartě měl uspět. A už bych tam to světlo na konci tunelu skoro až neviděl, protože jak jsme zmínili na začátku, pro mě
na papíře i s ohledem na to, co, jak se prezentoval ve svých předchozích angažmá, je to kouč, který by měl konečně Spartu z tohohle vytrhnout, ale jak říkal správně Karel, nebude to za týden, nebude to za měsíc, chvíli to bude trvat a Sparta bude potřebovat prostě objektivně čas a pokud bychom zase po 3-4 neúspěších třeba na podzim, což může přijít, stávalo se to i lepším trenérům, že jim při tom prvním ročníku nebo ty začátky angažmá nevycházely tak, protože si zaprvé učili kádr, jak chce hrát, nebo jak trenér chce hrát, přebudovávali si ten kádr, že jo. Počítám s tím, že toto léto i v zimě bude docházet k obměnám, kdy Pryč bude poznávat, ten tým taky nepoznáš za měsíc, že jo. Poznáš ho třeba za půl roku, že si uvědomíš, že hele, tady potřebujeme posílat. Takže počítám, že třeba v zimě zase dojde k nějaký obměně. Takže pokud by na podzim třeba po 5 nějaký slabším období zase se řešilo, jo, ne, chyba zahraničního trenéra, neměl by tam být nějaký pes, co štěká a řve. Tohle by bylo špatně. Sparta teďka musí, to zmínil Karel, jedna jedný lodi a držet se směru, i kdyby to chvíli pokulhávalo. I za cenu toho, že prostě ten první ročník třeba nebude dobrý. Protože tady tyhle rychlé obměny, co po necelé sezóně probíhaly na Letné teďka velice pravidelně a vidíme, co z toho bylo. Vlastně vůbec nic, na titul se čeká x let. A jestli už tohle nebylo poučení pro Spartu, když si vezmete víceméně nejvýhlasnějšího trenéra v českém prostředí Pavla Vrbu, stejně neuspějete, jestli tohle už není dostatečný poučení a varování, tak už nevím, co by mělo být. Jestli můžu, tak já mu to přeju hlavně, protože mě zaprvé přijde jako hrozný sympaťák, a to asi není tak důležitý, ale hlavně vidíme, jaký vliv měla Plzeň před x lety na český fotbal, když Pavel Vrba byl ve velké formě, jaký vliv má na český fotbal Slávě, kde je pan Trpišovský. A na Spartu tak nějak čekáme, aby pozvedla, aby ten fotbal vylepšila. Protože kdo jiný to má dělat než Sparta a Slávě. A já si myslím, že Pavel přesně říkal, že už to je snad poslední možnost, protože jako v trenérovi to není. A on opravdu může nastavit ty věci, může říct, prostě bude to takhle. A pak z toho může profitovat celá liga, protože profitovala z Vrbovy Plzně i z Trpišovského Slávie a teď je řada na Spartě. No. A já myslím, že by to mohl zvládnout. Prostě mám takový dojem, nevím ani proč, ale zdá se mi, že je prostě dobrý a to je asi hlavní věc. Ještě než se dostaneme k Lize národů na konci dnešního dílu, tak mě zajímá, jak velký problém vlastně pro Spartu před začátkem přípravy to zranění Ladislava Krejčího mladšího a Jaroslava Zeleného z těch utkání proti Švýcarsku, respektive Španělsku. Pájo. Já si myslím, že Jaroslav Zelený bude v pohodě, že tam bylo nějaké otřesení po tom hlavičkovém souboji nebo po nějakém souboji. U Ladislava Krejčího nevím, já zatím netuším, co přesně mu je. Kdyby to byl nějaký problém, že je to otázka kolena, je to oblasti kolena, jestli je to koňár, tak to bude relativně v pohodě. Pokud by to bylo něco vážnějšího, ani nechci jako předjímat nějaký vazy nebo meniskus, tak jako to je problém nejenom pro přípravu, ale pro celou sezonu. Že jo? Ladislav Krejčí je důležitá postava. Řekl bych, počítám s tím, že on bude jednou ze stěžejních postav Briana Priska v jeho angažmá ve Spartě. A pokud on by vypadl, tak je to obrovský zásah samozřejmě. Ale takže tohle spíš o Jaroslava Zeleného se nebojím, ale počít jako otazník pro mě visí nad Ladislavem Krejčím, kolem kterého tuším, jestli Jirka mě opraví nebo Karel mě opraví, ale zatím jsem neslyšel žádné informace o tom, co by to mělo být nebo nad k čemu to směřuje. Vůbec nic nebylo ze strany reprezentace ani ze strany Sparty, ale vypadalo to na koleno, protože ten hráč dal před něj nohu a on jakoby se zahákl za špičkou za jeho nohu a ta noha šla do takové vrtule. Nevypadalo to podle mě úplně dobře, ale snad to nebude nic tak strašného. Ještě Karle, na závěr,
Jindřich Trpišovský ve Slávii, Brian Prisk ve Spartě, Michal Bílek v Plzni, Pavel Vrba v Baníku, Ostrava, někdo to nazval hvězdními trenérskými válkami, tak uvidíme opravdu hvězdné trenérské války? Nebo doufám, že jo, je to super, vypadá to moc zajímavě, já řeším to slovo válka, protože v té fotbalové terminologii často používáme podobné termíny, akorát teď mi to přijde jako už v současnosti při té realitě takové nepatřičné, ale prostě jako těším se na to, protože to může být hodně zajímavý. Jo. A jako já nevím, jestli ještě bude třeba nějaká poslední otázka tady na to téma, ale já bych chtěl jenom říct, že Jirka, když o tom mluvil hezky před tou předchozí otázkou na Ladislava Krejčího, tak mi vzal 80% úvodovkách z mé závěrečné řeči, protože přesně to vnímám podobně, jo, že jako já si přeju, aby to vyšlo, ne protože já za sebe opravdu neřeším Spartu nebo Slavii, jako kdo by měl vyhrávat a tak dále, ale já si přeju, že to může být věc, že pokud tady ta cesta vyjde, tak to zase může být jedna z věcí, nebo jedna z věcí, která může pomoct jako českému fotbalu se posunout. A může to pomoct třeba i v tom tématu, o kterém mluvil Tomáš Rosický, a vyvolalo to asi určitou nevoli mezi trenéry, když řekl, že má pocit, že ti zahraniční se víc na sobě pracují, že se chtějí víc posouvat a tak dále. Jo, samozřejmě, že někdo na sobě tady pracuje, tak se mohl cítit uražený, na druhou stranu ten zas ví o sobě, že tomu dává dost, jo, ale obecně tak jako zase to trošku popíchnu, jo, a je to tak, jako máme trenéry v zahraničí, nemáme, kdo má z trenérů českých nejvyšší možnost, jako pravděpodobně ho nějakého angažma v zajímavé soutěži, no může to být Jindřich Trpišovský, samozřejmě ten by si to zasloužil, a jinak pak bych řekl jméno Marcel Lička, který vlastně v českém fotbalu naopak se vůbec zatím neprezentoval, ale v cizině je úspěšný, jo. To znamená, my rozhodně nemáme nějakou silnou, extrémně silnou trenérskou generaci, přivšívat si k ním, jo, takže proč, jo, takže pokud by on s něčím přišel zajímavým, ať už to třeba ten důraz na ty data, nebo jiný způsob práce, a inspiroval tím ostatním, tak super. Takže za sebe já si přeju a znovu říkám, i my neřeším vůbec jako nepříslušivý fani, jestli chci, aby Slavia nebo Plzeň nebo Sparta vyhrála. Ale budu rád, když se to povede. Bude to dobře pro Spartu, bude to dobře pro český fotbal obecný a může nám to zase otevřít nějaký, nebo sundat trošku klapky z očí, které máme v některých věcech. Abych, Karle, navázal na tebe, protože jsi to řekl přesně, otevřel, hlavně by to podle mě sundalo takový ten stereotyp, který tady často slyšíme, jak český prostředí, ono je specifický, ale že tady nemůže uspět zahraniční trenér, že tady ty zahraniční prvky prostě není možný aplikovat. Já bych naopak byl rád, kdyby se je povedlo aplikovat a třeba některé týmy se přestali bát sáhnout po kouči, hráči ze zahraničí, kouči moderně smýšlejícím, a konečně bychom přestali slyšet o tom, jak je tady radši vezmeme starý tváře. Nic proti ním, když na to mají, no problém. To zase má být vůči tomuhle nějakým pejorativním, vůči starším, to v žádným případě. Už vidíme to na Carlu Ancelottim, co dokáže ve svém věku a jaké za sebou má úspěchy. Ale myšleno, aby tady jsme potlačili nějaký strach z neznámého. Vidíme to teďka i hokejový reprezentaci. Přesně tak, zbořme mýty, zbořme stereotypy. A konečně, jako, aby ten český fotbal dostal ten takový to kořeníčko. Já říkám zase, jak nahrnout sem, ale prostě trošku přidat tomu, trošku jinýho pohledu na tu věc, pomůže to celé lize, může to pomoct, tady bavíme se o tom, aby Spartě to fungovalo, to pomůže i Slávii, že jo, posune to zase třeba Jindřicha Trpišovského, celý realizák, celou Slávii, aby musela udělat něco navíc, vlastně se posunout. Věď konkurence tě vždycky posouvá dál, obtížnější konkurence. Tohle prostě může ten celou ligu i z evropského hlediska nakopnout. A já hlavně, takhle bych řekl, hlavně se na to strašně těším. Bude ten podzim, bude zase o čem, bude zajímavé sledovat právě ten duel, nebo jak se bude posouvat celá tady tahle ideologie Sparty pod trenérem Priskem. Suma sumárum, kluci, s tím, co víme i s tím, co nevíme, protože je tam samozřejmě řada neznámých, uvidíme až při utkáních samotných. Uspěje Brian Prisk ve své misi ve Spartě? Já už budu teď jenom kratší. Vzhledem k tomu, co jsem řekl, tak věřím, že ano.
Já si taky myslím, že tentokrát to bude trefa a bude to úspěšný tah Tomáše Rosického z Sparty. To je hrozný. Jako, já Jirka nevím. Hledá správné sloveso. Věřím, přeju, nebo takhle. No, já nevím, ale přeju mu to. Dobře, uspěje. Tak já to většinou takhle rozseknu. Díky. Teď se sekl Ondra. Ondra uslyšel, že uspěje a padl z toho do... Nečekal tak rychle odpovědi, jo, a trošku zamrzl. Žiješ, Ondro, nebo zamrzl? Zamrzl. To mě děláš radost, že zrovna končí jako Spartu, téma Sparty a odpadneš. Žiješ? Zpomaleně. Ondra se nám zpomalil. No nic, tak já to zatím převezmu. Já nevím, u čeho Ondra skončil, to je na tom nejhorší. No, skončili vlastně jsme. Končil. Takže Karle, ty končíš. Já tím pádem taky končím se svým příspěvkem, protože už se musím rozloučit, tak to nechám na vás, co se týká reprezentace a to. Jo? Karlovi děkujeme, že s náma tady pobyl kolik? Krásnou hodinku, popovídali jsme se o Spartě. Karle, díky moc, zase díky brzy moc taky. Na viděnou. A... Karle, měj se hezky, čau, jes. Taky. Vám všem hezky. Mějte se pěkně. A máme tady ale střídání, nepojedeme jenom tři hlavy, i když by se to nabízelo, respektive uvidíme, co Ondra, ale nastupuje tady nová opora pro zbytek dnešního tématu a to je bývalý ligový hráč, který, jak sám na Twitteru píše, to z ligy dotáhl do Hoznice a to Petr Nerad, který už tady párkrát sám byl, takže nazdar, Petře. Ahoj kluci, všechny zdravím. A rovnou se asi můžeme vrhnout na to, co je naším dalším tématem, než se dostaneme k repre, ale dáme si takový kratší. Uvidíme, známe se, jak se dokážeme zakecat. Ale druhý téma, a to je Plzeň, která podobně jako Sparta rozhodně nelení a v posledních týdnech byla na přestupním trhu hodně aktivní. Jirko, když se podíváme na to podrobněji, zmíním jedno výrazné jméno, ty sleduješ Jablonec, takže na koho lépe to směřovat? Návrat Václava Pilaře, který se vrací na západ Čech. Za tebe má to smysl, aby kluk, který už klubem prošel, se vracel zpátky do Plzně? Je to za tebe dobrý obchod? Já jsem Vaška sledoval opravdu celý jaro pečlivě. Zásadní věc je ta, že on má pořád velké ambice a pořád má velký sebevědomí a pokud je na hřišti, pokud je zdravý, což je taková ta jako mantra, kterou furt kolem něj omíláme, tak je pořád dobrý a má, myslím, co dát i Plzni, protože z pozice levého křídla občas hrál i pravý v Jablonci, ale víme, že mu to sedí víc na levé straně, tak může Plzeň posunout. Kopic se může přesunout na desítku. Jo, myslím si, že těch křídel vlastně jakoby není nikdy dost. Každý tým nebo každý trenér v každém týmu chce pořád kupa křídla. Že? A Vašek Pilář, já myslím, že dělají dobrý tak. Zaprvé on tam hrozně chce. Úplně jakoby by tam jel na kole snad jako z Hradce prostě a hrál by tam snad i zadarmo. To znamená, že samozřejmě nějakou smlouvu dostal, ale není nějak přeplácený. A opravdu je to, on je srdcař, jo? On jakoby tu Plzeň má rád a já si myslím, že dělají dobře. Jediná věc v jeho případě je, že musí najít prostě řeč s trenérem. On měl problémy s panem Jilkem v Olomouci, protože Vašek prostě nemůže trénovat celý týden naplno. Ty úlevy jsou tam nutné vzhledem jeho zdravotnímu stavu. Navíc u něj je ještě jedna věc, pokud jde s tím trenérem do nějaký pře nebo rozporu, tak on je schopný zaseknout, on je docela paličatý, ona celá jejich rodina jsou paličatý, taťka je paličák velký a řekl bych, že u něj to je skoro horší než takový ten fyzický stav, jo. A on to bere tak, že když ho nechají jet si jeho režim, tak on pak pomůže dobře na hřišti, protože je dobře nastavený. A
pokud to Plzeň zvládne, což pan Bílek je přece známý tím, že umí udělat kabinu, je s hráčem na jedné lodi vlastně všude, kde byl, od Blšan přes Nároďák, takže by si myslím, tohle to mohlo fungovat. Navíc Václava Pilaře trenér Bílek zná, že ho z repre. A jak jsi zmínil, Václav Pilař by dojel do Plzně na kole. Já si myslím, že on tam i přichází s takovou tou rolí ne úplně základního kamene, ale spíš kluka do rotace i s tím zdravím, že bude dostávat třeba prostor v lize, když bude pohár nebo takhle. Že je to ideální kluk na rozšíření toho kádru a síly, že jo? Kdy máš další silný křídlo a když vidíme, jak on se prezentoval v Jablonci, kdy on a Milan Petržela, že jo, během podzimu se často fanoušci volali potom, proč tady tíhle dva zkušení Pardálové, kteří hrají výborně, nejsou v národním týmu, za mě jako dobrá posila pro Plzeň, protože jak jsi to zmiňoval ty, on už je v takovém věku a i zdravotním stavu po těch letech, že za něj to, pro něj je tohle vlastně svým způsobem odměna, že ještě Plzni bude moct vrátit to, co, nebo vrátit, že si Plzni ještě kopne tuto, třeba o titul nebo poháry. Jestli to ještě můžu doplnit, já si myslím, že on je, jako Pavle, ty říká rozšíření kádru samozřejmě, ale tam jde opravdu jenom o ten fyzický stav, protože si myslím, že kvalitou, to je fakt, Vašek je pořád jako špička. Jo, ne nadarmo, podle mě na podzim pan Šilhavý o něm uvažoval do nároďáku. On opravdu je furt dobrý, u něj jenom ten problém fyzický. Já jsem jako nechtěl, aby to vyznělo jako rozšíření kádru, že je to kluk, jako co byl teďka Roman Potočný v Plzni, jo? To v žádném případě. Ale myšleno tak, že podle mě úplně necílíš. Václav Pilář bude automaticky náš hráč do základu. Ty křídla máš teďka v Plzni, máš. Moskera fantastický. Na druhé straně Kopic taky, že jo? Ale taky tam byly zdravotní problémy. Že to bude takový ten kluk do téhle rotace, že jeden z nich, když naskočí, tak, to nebude, tak tam nebude díra. Budeš naskočit kluk, který víš, jaký ti odvede standard a ten standard bude stále hodně vysoký. Ahoj Petře, Plzeň už zase po několikáté lovila v Karviné. Když se podíváme do minulosti, tak Balua, teď na hostovačce byl Eduardo Santos a teď sáhla po Kristy Čozem, i když ten za sebou nemá úplně zářnou sezónu, tak chápeš tenhle přestup? Ahoj Ondřej, musím říct, že jsem byl hodně překvapený po podpisu Čoseho do Plzně, protože, jak jsi říkal, sezonu neměl úplně ideální, ale vlastně proč ne, jo, kvality prokázal v minulých sezonách a myslím si, že Plzeň se bude muset trošku připravovat na eventuální odchod Lukáše Kalavacha, který furt ještě může přijít do tohle léto. I když samozřejmě on není typologicky stejný hráč, ale myslím si, že Plzeň zvolila variantu toho, že prostě za málo peněz může pořídit hodně muziky, že může rozšířit kádr tímhletím hráčem a vlastně neinvestovat do toho skoro žádné peníze. Pochybuju, že by Čose měl nějakou velkou přerušenou smlouvu. Takže si myslím, jako byl jsem překvapený, že se Plzeň uchyla tímhle směrem, ale jak jsi zmiňoval, už trasa Karviná Plzeň několikrát zafungovala a vlastně proč ne? Myslím si, že není to hráč do základní sestavy Plzně, ale může v určitých fázích zápasů, případně do nějakých zápasů, řekněme s těma slabšíma soupeřama, který se umí dobře rozehrávat z té středové liney, balony, dobře hledat ty hrotový hráče, tak si myslím, že ten post vlastně by mohl v tuhle tu chvíli obsadit i on a Plzeň z toho může profitovat. Ale nemyslím si, že by to byla posila prostě jedna z těch top. Myslím si, že se Plzeň bude koukat po trhu dál a tohle to beru jenom jako rozšíření kádru. Jako z mýho pohledu Čoze je výborný tak. I z toho, co zmiňoval Petr, nestojí moc a zároveň já si myslím, že pro něj je to extrémně důležitý tady tenhle krok, protože když jsme viděli, jak on začínal v Karviné, tak to byl hráč, na kterýho bylo radost podívat se. Měl momenty nebo měl tahy, které v lize úplně nevidíš. On svou kopací techniku a vizí si myslím, že
patří tady do úplný jako špičky, když se podíváme na tenhle charakter. Jeho problém je rychlost, ale já si myslím, že to, ta změna prostředí pro něj může být výborný impuls, protože v Karviné, jak zmínil, poslední sezóna nic moc, ale to si myslím, že on se svěz za prvé s týmem, za druhý si myslím, že bude trošku náladovější, že ho to vlastně nebavilo to, kam se ten klub dostal a že tenhle impuls ze dna do špičky, navíc budeš mít kolem sebe kvalitnější spoluhráče. Myslím si, že může vylítnout a vlastně z toho nižšího nákladu, který za něj Plzeň dá, se nakonec může ukázat jako výborná posila, která zase není to kluk, který ho bych hnedka šupl do základu, to rozhodně asi nehrozí, ale dává to trenéru Bílkovi alternativy, jak jednat. A kdyby právě padl třeba Lukáš Kelvach, nebo můžou hrát s Lukášem Kelvachem uprostřed, protože ona to techniku má. Jsem na to taky jako v tomhle případě hodně zvědavý, co on tam předvede. Může to být totální flop, ale s těmi jeho schopnostmi, já myslím, že ten tým ho vytáhne, vlastně nebo vytáhne, dostane z něho mnohem víc, než z něho dostala Karviná v poslední sezóně. Jestli to můžu doplnit ještě, já myslím, že Petr to trefil úplně přesně. Plzeň prostě dělá levný hráče, protože pořád není vyřešený prodej klubu, udělal Jedličku ještě po skončení smlouvy, Pilaře, Čoseho a opravdu si myslím, že odchod Lukáše Kelvacha je dost aktuální věc, protože je to hráč, dejme tomu za 1 000 000 eur, Plzni by to hrozně pomohlo, Čoseho může nahradit i třeba ve standardních situacích, který Kelvach kope naprosto skvěle. A je to prostě loukost hráč pro ně, takže a oni jdou touhle cestou. A na rozdíl od Petra teda si nemyslím, že budou dělat nějaký velký rány, ale třeba se budou mýlit. Pak je tu další jméno, Martin Jedlička, brankář, ten přichází vlastně jako dvojka zatím za Aleše Hrušku, který v Plzni skončil. A co si od tohoto golmana, který chytal třeba v Dunajské Stradě, Plzeň slibuje? Myslíte, že by mohl výhledově nahradit Jindřicha Staňka? Na mě to tak působí, že to bude náhrada za Jindřicha Staňka, protože nevěřím, že Jedlička by přicházel do Plzně s tím, že bude sedět. On jako v Dunajské Stradě do té doby, než řekl, že neprodlouží smlouvu, prokazoval pravidelně, jak vyrostl, do jaké úrovně se dostal, že to není navíc v jeho věku, že to není brankář pro lavičku. Takže navíc on si mohl vybírat, že byl mimo smlouvu, takže nevěřím, že by šel do Plzně s příslibem, hele, popereš se o místo, na mě to spíš působí tak, že mu na západě Čech řekli, hele, je velice pravděpodobný, že třeba půl roku tady budeš dvojka, ale zároveň je velice pravděpodobný, že Jindřich Staněk bude pryč, máme o něj zájemce nebo kolem něj se točí lidi a je velice pravděpodobný, že brzy budeš prostě profilovaný jako jednička v bráně. Takhle si myslím, že je to důležité slovo, takhle to na mě působí a zároveň si nevěřím, že by Jedlička jinak přicházel na západ Čech. A zároveň teda viděli jsme to ve Slávii, Jirka to zmiňoval dobře i v případě Sparty, kdyby takovýhle dva brankáři měli dlouho působit na západě Čech spolu, nemyslím si, že by to dělalo dobrotu. Kdyby došlo k nějaký pravidelný rotaci, nebo Martin Jedlička prostě seděl rok a půl jenom na lávce. Tohle si myslím, že by nebyla dobrá cesta. Takže na mě to působí, že Jindřich Staněk a zaslouženě. Překvapilo by mě, kdyby s tím, co předváděl loni na západě Čech, kdyby měl zůstat vlastně dlouhodobě v Plzni. Bohužel pro západočechy, to musím takhle říct, to je golman, který přerostl Českou ligu v současnosti. Ještě bych to doplnil. Já myslím, že on tam vidí i ten jakoby příklad toho Staňka, protože Staněk taky přišel vlastně jako dvojka, ale rozhodně si nemyslel, že bude dvojka dlouhodobě nějak. Takže Jedlička, reprezentant 21 let, teda samozřejmě bývalej už, přece nepůjde do Plzně s tím, že bude sedět 2 roky na zadku. A navíc ještě se zase vracíme k těm penězům. Plzeň prostě musí koukat na to, že má hráče, který ho může prodat a za něj koupí levnějšího hráče, protože opravdu si myslím, že i když třeba proběhne nějaký prodej, tak v tuhle chvíli je to dost nejistý a oni musí myslet, pan Šárek prostě musí myslet na to, aby
aby dal dokupy finance, které jsou v dost asi podle mých informací a které asi vidíte všichni v dost špatném stavu. No, jenže ono zase na druhou stranu, jak jste tady zmiňovali, Slávě taky kupovala Mondou za předpokladu, že prodá Koláře v nejbližší době, ale ono se tak nestalo, že jo, samozřejmě. Jsou to kdyby, já si třeba myslím, že podpis Jedličky v tuhle tu chvíli mi nedává absolutně smysl, pokud teda nemají nějakou nabídku na Sanka už teď, jo. Vyprofiloval se tam golman Tvrdoň z Ústí jako dvojka a nepřijde mi, proč ho zase odsouvat jako na trojku, když vlastně nevíš, nebo nemáš nějak vymyšlenou tu strategii toho, nebo strategii vymyšlenou máš jednička Jindřich Staněk a golman Jindřička bude jako dvojka, ale nepředpokládal bych, že by Staněk v příštím roce odešel z Plzně, byl bych hodně překvapený. Ale právě bojím se toho, aby to v Plzni nedopadlo stejně jako ve Slavii, kde je to teď obrovský problém, protože samozřejmě, jak všichni asi víme, čteme, tak Ondřeje Koláře v tuhle chvíli nikdo asi moc nechce, takže jsem sám zvědavý a nepřipadá mi to v tuhle chvíli jako ideální podpis, i když samozřejmě Plzeň využila to, že bylo zadarmo, což samozřejmě je v tu chvíli nemáš co ztratit, no. Ale bojím se to, aby nebyla právě stejná situace jako ve Slavii. No já narovnou moc nechápu, proč po něm nesáhla Sparta teda, jo. Když jsem viděl, že nemá smlouvu v Dunajské Středě v 21, co jsem viděl zápasy, i když musím se přiznat, že tomu fakt nerozumím, protože to je jiná disciplína trošku, jiný sport mě přijde, ale pro Spartu mohl být volbou na dlouhou dobu. No ale máš zase, ber to tak, máš v současnosti tři brankáře, který bojovali o post jedničky teďka pod smlouvu. Máš Vorla, máš další kluky, že jo, Bačkovský, že jo, je pořád se hráčem Sparty. Těch brankářů, co má Sparta teďka, je nespočet a dát do toho ještě dalšího. Navíc Bčku, teďka nevím to jméno, ale ten, který má... Kotek. Tak, kopací techniku, brankář, který jako v Česku, tady v téhle jako v mládežnické oblasti nebo obecně kopací technikou do moderního fotbalu velice, velice dobře vybaven. Bylo by to i zpráva pro takový ty mladší brankáře, hele, prostě tady cesta nevede. A myslím, že úplně by to jako nebyla, za mě by to bylo dost ještě víc překvapivý, jak Petr říkal, že ho překvapil Jedlička v Plzni, tak kdyby ho podepsal Sparta, byl bych ještě ve větším šoku, protože těch kohoutů už by tam bylo tolik, že bys to měl jako těch slepice, bys to mohl prodávat jako po kartonech. Jak Pilář, tak Čoze a Jedlička vlastně byli bez smlouvy, tak bereš to, Petře, jako potvrzení umění v určitém směru pana majitele Plzně Šátka rychle reagovat, zorientovat se a konat? Já si myslím, že spíš je to jediná možnost pro Plzeň v tuto chvíli, protože přesně jak jsme tady říkali několikrát, Plzeň na to není finančně úplně nejlíp, ale prodej klubu se nechýlí k nějakému konci. Takže já si myslím, že Plzeň se vlastně nemohla porozhlídnout úplně jinde, než po hráčích, kterým končí smlouvy. Jo, sám jsem zvědavý, jak se vyvrbí situace okolo útočníků, kde po odchodu Bogela Plzeň jednoznačně musí přivést nějaké útočníka. Tušili jsme, nebo předpokládali jsme, že zájem byl o Jurečku, ten podepsal ve Slavii, nabízí se Pekhart, nabízí se Kliment. Jsem přesvědčený, že jeden z těchto dvou hráčů Plzni nakonec zakotví, ale abych odpověděl na tvou otázku, myslím si, že Plzeň nemá jinou možnost, než hledat na trhu s volnými hráči, případně nakupovat hodně, hodně v nízkých milionech korun. Takže samozřejmě je umění vyzobat ty hráče a naopak přeplatit třeba jiné kluby. Jo? Předpokládám, že od všechny tyhle ty tři hráče byl zájem i jinde, jo, Pilař, tam je to rozhodnutí vlastně hráče, který do Plzně chtěl, jo, Čose, myslím si, že by v lize po něm šáhnul i jiný tým, a to samý Jedlička, jo, samozřejmě Plzeň je teď na výši, má po titulu, bude hrát před kolo Ligy mistrů, takže si myslím, že ty ambice toho klubu
ty hráče přivábili a jsem zvědavý, koho ještě jsou schopní podepsat, ale budou muset na útočníka. A nevíme, jak bude situace okolo Santose s Karviným, který v Plzni ukázal na jaře skvělou formu a vlastně pomohl velkou měrou k titulu. A si myslím, že navážu na Petra, myslím, že už je asi hotovo, že to bude Slávie. A respektive, i kdyby to nebyla Slávie, tak to nebude Plzeň právě pro to, co jsi říkal, že na Santose nebudou peníze. Že ať jako Karvinám na představy nebo spadala částka 30 milionů, což je dle mého nereálné, ale stejně ta částka bude natolik vysoká, že pro Plzeň je to hráč, kterého není možné přivést, a on asi sám, co jdou zprávy, by radši zakotvil ve Slávii. A v tomhle směru je otázka, jestli právě to spíš nebude Václav Jemelka, který by mohl zamířit do Plzně, o kterém vlastně Deník Sport psal, že je tam nějaký zájem ze strany západočechů. Tak, Jirka je zpět, to je fajn. Jirko, zajímá mě ohledně majitelů Plzně změny vlastnických struktur. Zda máš nějaké zprávy o tom, že by se hnuly ledy a něco se změnilo? No, abych řekl pravdu, tak moc ne. V jednu chvíli, myslím, že tak tři neděle, před třema nedělema, se mluvilo, že jedna z těch dvou amerických skupin, nebo že by měla být blízko, že si vytyčili nějakých 10 bodů a na 8 z 10 byli s panem Šátkem domluveni. Ale opravdu se přiznám, že v tuhle chvíli nevím jistě, ale spíš to na mě má, ve mně budí takový dojem, že se vlastně jako nic neděje. Jo, ta situace vypadá pořád stejně, už vlastně, já nevím, 3/4 roku. Ale přiznám se, že nemám takové informace, že bych prodal něco lepšího, než jsem teď řekl. Kolem toho je takový, jako mi přijde hodně zahalený a občas jako prosákne informace, že je to blíž, než to bylo před, právě jak říká Jirka, před měsícem, pak se za informace, že to zase utichlo. Přijde mi, že taková jako kolem toho trochu kouřová clona, ale pro Plzeň je tohle jako naprosto nezbytný, aby se tohle co nejdřív vyřešilo, protože čím díl se to bude protahovat, tak do větších problémů se západočeši budou dostávat. Adolf Šádek teďka bruslí po tenkým ledě, jak zmínil Petr, tahá ESA zadarmo, respektive za nějaký podpisový bonus a smlouvu, ale takhle dlouhodobě nemůže fungovat i s pohledem na to, že pokud chcete v pohárech uspět, tak musíte kupovat. I když v případech tyhle tři jména nejsou kvantita, jo? To jsou kluci, kteří mají na to se dostat do základu, ale prostě potřebujete i hráče, za který můžete vyvalit větší balík peněz, než co zatím západočeši dělali, a to očividně teďka ve Štrucových sadech není možný. A pokud ten majitel přemýšlí takzvaně dostat Adolfa Šátka do úplného rohu, kdy to bude muset prodat pod cenou, což teďka výhoda těch potenciálních kupců je, že jo? Protože ví, jak na tom Adolf Šádek je, že čím díl budou otálet, tak tím potenciálně cena může jít níž a Adolf Šádek bude ochotnější ustupovat. Zároveň ale v mých očích by ten kupec měl zase zvažovat to, že čím později do toho klubu vstoupí, tím možná je větší šance, že uteče třeba pohárová Evropa, prestiž, peníze pro ten klub. A pak je tedy otázka, jestli ty kupci mají reálně zájem, jestli to není jen takový našlapování, protože za mě, pokud je solventní a dobře smýšlející potenciální nový majitel, tak do toho klubu musí vstoupit jako velice brzy. Jinak mu uteče Evropa, a to podle mě, pokud by utekla Evropa Plzni, tak je to obrovská rána finanční a tím pádem by ten majitel v mých očích jako to nezamýšlel až tak moc dobře, aby ten klub profitoval, ale spíš by jeho vize byla jako nějaká třeba potenciálně přestupová stanice nebo něco takového. A to doufám, že nenastane. Když se ještě vrátíme k tomu kádru samotnému, Petře, ty jsi zmínil odchod Žána Davida Bogela, hledání útočníka. Kdo zůstává v útoku, tak je Tomáš Chorý.
A když zmíníme ta jména, o kterých se hovoří, Tomáš Pekhardt, Jan Kliment, kdo by se ti tam hodil nejvíce? Typologicky. Řekl bych to takhle nejdřív. Myslím si, že Tomáš Chorý splňoval panu Bílkovi přesně tu pozici toho hráče, který při nějakým špatně vyvíjícím zápasu dokázal změnit ten obraz hry a vlastně velkou měrou pomohl titulu těmi góly v druhých poločasech. Jo? Samozřejmě nastupoval i někdy v základní sestavě, ale byl to takový ten správný žolík. Proto si myslím, že by ideální variantou pro Plzeň, no on je to těžký samozřejmě, myslím si, bude záležet na platových podmínkách obou hráčů, oba jdou z polské ligy. Předpokládám, že Tomáš Pekhardt v Legii měl daleko lepší smlouvu, než měl Kliment ve Visle. Nicméně si myslím, že by pro... Typologicky bych řekl, že by byl lepší Tomáš Pekhardt pro Michala Bílka, že on má rád tyhle ty vytáhlé dlouhé útočníky, které dokáže využít v tom svém způsobu hry vyloženě hráče do vápna. Ale víme, Tomáš Pekhardt už má nějaký věk a v případě nějakého ještě zhodnocení by mi dával větší smysl Honza Kliment. Ale samozřejmě, říkám, typologicky se mi tam hodí víc Tomáš Pekhardt, ale těžko říct, no. Myslím si, že Plzeň tím, jak tady zmiňujeme dokola, neustále nechce v týmu mít už drahé hráče, nebo nemůže si dovolit mít v týmu drahé hráče, takže si myslím, že půjdou spíš cestou Honzy Klimenta, protože to bude levnější varianta a bude tam ještě možnost nějakého zhodnocení, když by se mi tam teda víc hodil Tomáš Pekhardt. Ale myslím si, abych odpověděl na tebe, Plzeň si myslím podepíše Honzu Klimenta. Tak kdybychom to měli zakončit, tenhle blok s tím, co víme, kdo odejde, kdo přichází s těmi finančními problémy, uspěje podle vás Plzeň v Evropě? Ale tak jako výhoda Plzně je, že jí stačí jedna výhra a je v pohárech, jako jeden soupeř porazit, že bude propadat. Kdyby neuspěla v předkolu Ligy mistrů, tak padne do Evropské ligy, kdyby ne, tak padne vlastně do závěrečného boje o konferenční ligu. Já jako doufám, že to klapne, protože český fotbal to nutně potřebuje, aby bylo co nejvíc týmů v základní skupině. Ale tady už se ani nebavíme, když se podíváme na to, co se v Plzni děje a jak se neustále prodlužuje ten čas prodeje, tak už se tady ani nebavíme spíš o tom, zda Plzeň bude schopná se dostat do poháru, ale aby byla nějakým způsobem konkurenceschopná jako v lize, aby nenastalo to, že najednou dojdou prachy a v zimě dojde k nějakému zásadnímu prodeji, redukování smluv a podobné věci. Takže tady jako těžký teďka předjímat. Jako ty změny v tom kádru jsou výrazný, navíc jako Jan Sýkora míří do Polska, že stáhují si ho z hostování, což pro mě je jako obrovská ztráta. Celkově to trio Bogel, Sýkora, Santos, to jsou tři obrovský rány pro mě, jako pro západu Čechy. Kdyby zůstávali v týmu, tak bych řekl, že ty šance v těch pohárech jsou hodně velký. Takhle bude záležet strašně na osu. A spíš jsem v současnosti... až uvidíme soupeře, tak ti dokážu říct, teďka těžký předjímat. Ale jako ta pozice toho, že jsi furt v nejistotě, rozhodně se může přenést na ten celý kádr a potom se to může projevit i v těch pohárech. Tak mám já mám, já začnu jako hrozně chytře, jo. Co je vlastně jako pro ně úspěch, jo? Jestli když postoupí do konferenční ligy, bude to pro ně úspěch, když budou začínat od dvě patra vejš, to asi jo, nakonec, jo, ale to je jenom taková řečnická otázka. Já osobně si myslím, že můžou uspět, protože i když experti říkají o fotbale Michala Bílka, že je nekonkurenceschopný v Evropě, že je nekoukatelný, tak ale pozor, je to hrozně účinný fotbal, který porazil v lize Slávii. Jo. A Slávie je prostě konkurenceschopný manšaft v Evropě a Bílek prostě je za mě, i když se mně jeho fotbal třeba nelíbí,
protože bych byl nejradši, aby všichni hráli jako Barcelona v nejlepších časech. Za mě je hrozně dobrý trenér. Uspěl v nároďáku, uspěl v Blšanech, to je nedoceněnej, jako jeho nedoceněná věc, kterou udělal, tehdy zachránil Blšany, jako v úplný katastrofě byly, jo. A uspěl ve Zlíně, dá se říct, jo. Tak pro mě je to hrozně dobrý trenér a záruka toho, že by mohli že se v Evropě dostanou do skupiny. Teď jde o to, do který to bude. Jo. Liga mistrů, to si myslím, že je jako fantasmagorie, ale proč by nemohli zvládnout i s tím, co říká Pavel, při nějaký shodě okolností, při losu, postup do těch dalších dvou skupin. A myslím, že do konferenční ligy se dostanou určitě. Souhlasím přesně s tím, co řekl Jirka, že Plzeň dostane díky fotbalu Michala Bílka je Plzeň schopná hrát Evropu na podzim, ale předpokládám, že to bude Evropská liga nebo konferenční liga. Liga mistrů je hodně vzdálená a myslím si, že ani kvalita Michala Bílka, ani kádru není taková, aby ligu mistrů hráli v příští sezóně. A já bych Jirko na to navázal jenom jednou větou. Myslím si, že v Plzni vybrali jako úspěch udělat jakýkoliv poháry, prokousat se tím sítem z téhle situaci. Myslím, že je jasná vize být v pohárech a sáhnout si potom na miliony. Tak jo, dnešní díl zakončíme na mezinárodní scéně, protože český tým má za sebou vstup do té elitní skupiny A v Lize národů. Začal to více než slušně, vyhrál nad Švýcarskem, pak remizoval v neděli se Španělskem. Jak ten vstup mezi skupinu těžkých soupeřů, Pájo, hodnotíš? Hele, nejde to asi hodnotit jinak, než jako dobře. Dva, i s ohledem na to, jaký kádr na reprezentační sraz přijel, já jsem byl upřímně řečeno poněkud pesimistický, nebo mnohem pesimističtější a jak na tiskové konferenci Jaroslav Šilhavý mluvil o tom, jak se mu o takových čtyřech bodech ani nezdálo a bylo na něm vidět, že se nese na takovým jako, a teď to nemyslím nějak špatně, ale na takovým jako obláčku spokojenosti, že ze dvou zápasů dělal čtyři body, tak za mě to samý. Myslím, že jsme viděli navíc, zejména proti Švýcarsku repre, solidně hrající, proti Španělsku to byl taktický výkon, který odpovídal tomu, na co ten kádr proti takovému soupeři má. Za mě, jak říkal, velice povedený vstup, velice povedený výkon a sám jsem mile překvapen, co ten tým bez několika výrazných postav zvládl a dokázal. Je na místě podle vás i mírné zklamání z toho, že Češi neudrželi to vedení proti... Já bych to znamenal. Promiň, Jirko. Já jsem chtěl jenom maličko zareagovat. Vzal bych to trošku ještě dozadu. Potom, když reprezentace vypadla v baráži mistrovství světa, tak jsem taky byl spíš proto, aby odešel Jaroslav Šilhavý od týmu. Ale postupem času jsem si začal najednou říkat, jo, je to opravdu jako dobrý nápad, když se objevovali jména kandidátů, dokonce s Karlem Heringem jsme se tady shodli, že to bude Ivan Hašek, i když jsme říkali, že nevíme, jestli to je dobrá volba nebo nejlepší volba. A postupem času jsem dospěl k tomu, že je dobře, že tam pan Šilhavý zůstane. Za prvé bude mít velkou motivaci a za druhý opravdu ten mančaft za ním stojí a za třetí ty jména kandidátů ve mně jako nebudili to, že by to byl takovej skok nahoru, že by bylo potřeba dělat tu změnu. A zdá se mně, že ten tým opravdu jako v těch dvou zápasech ukázal, že má fakt nějakou jako duši, kterou měl na Euru. A i když nemá Patrika Šika, nemá Holeše, nemá Kudelu, který jsem ještě před rokem považoval za nejlepšího českého stopera, tak hrál se Švýcarskem hrál podle mě dobře a se Španělskem to prostě umlátil nějak. No. A myslím si, že byla dobrá volba, že tam pan Šilhavý zůstal. Tak, Pájo, ty se směješ, tak ti rovnou vletím tu otázku, kterou jsem pokládal předtím a to je na místě třeba i mírné zklamání z toho, že jsme to nedovedli k výhře proti Španělsku a rovnou k tomu přilepím i dotaz z chatu od diváka, proč jsme včera hráli 6 minut v 10 na konci toho prvního poločasu. Tak
Ty bych řekl, že by nebylo na místě zklamání, když vedeš v 90. minutě doma na Španělském a nakonec revizuješ, tak jako říct, že mírný zklamání není na místě, tak by bylo něco hodně zvláštního. To i kdyby vedlo San Marino na Španělském 2-1 a bralo remízu, tak pořád je na místě mluvit o zklamání. A vysvětlení toho je, že kdyby trenér Šilhavý střídal během vlastně před koncem poločasu, tak v druhé půlce by měl jenom jeden slot, respektive jednu možnost střídat. A on se rozhodl, že půjde do rizika a že si nechá právě dvě možnosti ještě střídat v druhé půlce. Sám to vysvětloval, že kdyby se v 60. že by jak měl v plánu střídat někdy kolem 60. minuty a následně by se zranil brankář, tak by museli dohrávat dlouhou dobu v desíti a ještě s hráčem mezi třemi tyčemi, takže si nechával takový jako pojistný střídání, takže to, abychom vysvětlili, proč k tomu Jaroslav Šilhavý nebo proč tak udělal. A teďka si tady kluci můžou, protože vím, co si oba o tom myslí, tak teď si tady můžou takzvaně zvalchovat obličeje, jestli to bylo dobře nebo ne. Začni, Jirko, začni klidně. Dobře, začnu. Vím, jaký má Péťa na to názor, protože jsem četl jeho tweet. Já osobně, já bych nestřídal. Ale jako samozřejmě teď to vypadá jako blbej nápad, jo? Protože jsme dostali góla. Ale já bych nestřídal, protože bych myslel úplně stejně jako pan Šilhavý. No a to je asi jako všechno. No? Tak samozřejmě se to nepovedlo. Je tam ještě jedna věc. Kolikrát se stane, že je hráč zraněný, je 4-5 minut ošetřovaný, pokud je to jeden z klíčových hráčů, tak trenér nestřídá, nebo zraní se ve 42. minutě hráč, čeká se na poločas, co když ho dají doktoři za tu čtvrthodinu dokupy, jo? Tak to je podobná situace maličko a nestřídá se, dohrává se v 10. Samozřejmě hráli jsme proti Španělsku, pan Šilhavý teda tvrdil ještě na tiskovce jednu věc, že to konzultoval s někým z hráčů. Špatný je, že přímo z toho prostoru jsme dostali vlastně ten gól. Jako, a jako teďka to vypadá jako opravdu, že to byla chyba. Já osobně bych se choval stejně, ale asi to teda chyba maličko byla. No. Ale těžký, strašně těžký. Ne, jako já jsem to tam pak vysvětloval, že jo, samozřejmě víceméně pravdu máme oba dva. Jo, jako kdyby, když by to už je kdyby, že ukázaná samozřejmě platí, ale ta myšlenka toho, proč to trenér Šilhavý takhle udělal, je zřejmá a jasná. Bohužel šel do risku, který se nepovedl. Já bych do toho nešel z jediného prostě důvodu, a to, že se jednalo o světový top tým, který samozřejmě využije každý malý skulinky toho prostě potrsa soupeře, a i hned začal valit útoky přes tu naší levou stranu. Jo, samozřejmě, jestli to pak nebylo na nějaký, já nevím, personální vyměnění, třeba zkusit dát Coufala hned doleva nebo něco takového. Jo, nějak to ještě zkusit posunout, třeba Sadilka dát, protože ten taky halfbacka víceméně v nějakých situacích hrává. Jo, ale to už se bavíme kdyby. Jo, mně to přišlo v tu chvíli na stadionu prostě jako obrovská chyba. Zpětně už si to jako po nějakým toho vysvětlení dokážu představit, proč to udělal, ale pořád si myslím, že to chyba byla, protože šlo o Španělsko. Kdyby to byl nějaký slabší soupeř, věřím, že se to nějak doplácá, jo, ale tím, že jsme v tu chvíli byli pod nějakým větším tlakem, tak si myslím, že měl reagovat. No. Samozřejmě, když by reagoval a v 60. minutě se zranili další dva hráči, tak víme, jak to je, že jo, ale prostě to jsou kdyby, že jo, to se může stát. Situace může být jakákoliv, prostě v jakýmkoliv jiném zápase podobná a může se to úplně otočit. Že? Před tím vstupem do Ačkové ligy národů se hovořilo v souvislosti s těmi soupeři Španělskem, Portugalskem, Švýcarskem o tom, zda se česká reprezentace vůbec má šanci zachránit, tak když teď má český tým za sebou ta dvě utkání, je podle vás ta záchrana už jistá? Je blízko, no tak Repre zvládla klíčový zápas, který je ze Švýcarskem doma, to byly zásadní 3 body pro to, pokud se o tom mělo vůbec uvažovat,
a ten bod navíc proti Španělsku může nakonec se ukázat naprosto jako rozhodující. Pro Španěli to navíc dává jim to, řekněme, povinnost, nebo víš, že budou muset hrát díl naplno, než by některý ty zápasy v konci vypustili. Myslím, že oni do Česka přijeli s tím, že si to tady odehrají a vyhrají si to jasně, že to z jejich strany bylo nezvládnutý v hlavě primárně. Ale jako je to, řekl bych, že ta záchrana je velice blízko, když vezmeme v potaz, že v té skupině Portugalsko a Španělsko vedle Švýcarska a viděli jsme, co Portugalci včera předvedli proti Švýcarům, že roztrhali na cucky. Takže je to blízko. Česká repre teďka bude to mít v vlastních rukách, může se přizpůsobit i tomu, jak bude vystupovat třeba na zápase ve Švýcarsku, že se nemusí nikam hrát. Takže jako v tomhle směru výborná pozice po dvou zápasech. Myslím si, že byl jednoznačně vidět přístup v obou týmu, hlavně v prvním zápase se Švýcarama, že Švýceři si to sem přesně přijeli trošku jako tak jako odehrát po té sezóně. Jo, viděli jsme, nebyl to jediný zápas, jo, viděli jsme v těle těch prvních kolách, Belgičani totálně vyhořeli doma, jo, takže ono po té sezóně tyhle ty zápasy v Lize národů je strašně těžký se namotivovat. Jo, samozřejmě pro kluky jako naše velký zápas s velkým soupeřem, možnost se ukázat, jo, a bylo to hned na hřišti znát a Švýcary jsme prostě, nechci říct přejeli, ale dokázali jsme je přehrát a samozřejmě jsme vyhráli. Španělé samozřejmě, tam ta kvalita ještě vyšší než u Švýcarů, takže ty jejich tou individuální dovedností nás dokázali přečíst, byli jsme hodně zatažený, což se dalo jako očekávat, ale prostě dokázali jsme ten zápas nějakým způsobem zvládnout, ukázali jsme, že prostě i přes nějaký absence tu kvalitu v tom našem národňáku máme a jak říká Pavel, myslím si, že v tuhletu chvíli, pokud se nestane nic zvláštního, tak se můžeme zachránit v elitní lize. A příští rok tady můžeme sledovat opět velké soupeře, což samozřejmě velký lákadlo, nejenom pro hráče, ale hlavně pro fanoušky. Vedle Tomáše Vaclíka předvedl výborný výkon v obou těch utkáních Jan Kuchta. Ukazuje podle vás, že mu je Lokomotiv Moskva malým klubem a že by se měl posunout dál, Jirko? Souhlasím s tím, že byl fantastický ve obou zápasech. Měl neuvěřitelnou energii i v napadání, že i v těch věcech, které nejsou zase tolik vidět. Ale on má jeden velký problém, on hraje v Rusku, že jo. A jeho velký problém je v tom, že nikdo neví, co se bude dít dál a myslím si, že toho kluka by to mohlo semlít, i když jeho natura je teda taková trošku jakoby, abych to neřekl blbě, jednodušší. On si zas tak velkou hlavu s ničím nedělá, jo. Ale podle mě je zásadní, aby během léta odešel z Ruska, protože si nemyslím, že by se nějak měnila výrazně pozice ruské ligy vůči evropským soutěžím. A měl by prostě zmizet. Měl by jít, a navíc je to kluk, který rozhodně má na jednu z těch pěti největších lig, jednoznačně. A musím říct, že mě opravdu překvapil, jak moc se zlepšil. Vždycky jsem si říkal, že je dobrý, ale že je až takhle dobrý. Jako. To jako fakt koukám. Jo. Asi mu pomohlo i třeba to Rusko, že ten fotbal, přesně ta ruská liga je maličko třeba vyšší, na vyšší úrovni než naše, trošku jinačí. Třeba mu to sedlo přesně, strašně se zlepšil, má strašnou motivaci a myslím si, že by měl přestoupit a měl bych ještě druhou věc, myslím si, že by klidně mohl hrát s Patrikem Šíkem ve dvojici, protože by k sobě seděli si myslím hodně moc. Jeden pracovitý jako šíleně, druhý genius a mohlo by to sedět. Jako já si myslím, jako ten zápas ze Španělskem pro Kuchtu byl fantastickou reklamou, ať chceme nebo ne. Když se skautují hráči, trvá to delší dobu. Myslím, že Jan Kuchta určitě v analytických tabulkách celý řadu týmů je. A ukázat proti Španělsku, že dokážeš dát gól, na jeden nahrát, být aktivní, dělat problémy defenzivě té nejvyšší úrovně, lepší reklamu si Jan Kuchta nemohl udělat. Ale
tam jako vidím tam takhle, bylo by za mě, i on sám podle mě v hlavě cítí, co se děje, on, myslím si, že on by tam rád velice rychle vypadl, protože žít v Rusku v současnosti jsi neuvěřitelně omezený, cestování kamkoliv obrovský problém, žádný poháry, myslím, že Jan Kuchta, kdyby mohl teďka lusknout prstem a přestoupit kamkoliv, třeba do těch do top 5 soutěží, kde souhlasím s Jirkou, že ona to má, tak by šel okamžitě. Ale jako máš tady problém a to dost zásadní, Lokomotiv za něj dal celkem solidní prachy a navíc má smlouvu do roku 2026. Takže pokud tam nezasáhne nějakým způsobem FIFA, UEFA v tom, jak se bude přistupovat k zahraničním hráčům z dlouhodobého hlediska při působení v Rusku, tak pokud někdo Lokomotivu nedá adekvátní peníze, tak Jan Kuchta jen tak z Ruska bohužel neuteče, nebo nebude moc odejít. Protože, a já si myslím, že on velice chce. A jinak, Jirko, to byl k té poznámce druhé, já o tom třeba nejsem tak přesvědčený, že by to bylo tak dokonalý, jak se často nastínuje. Já si myslím, že oni, že by vlastně, kdyby hráli vedle sebe, tak já si myslím, že jim ubereš té, že si budou vlastně trochu líst do zelí, že ta konkurence, že oni jsou v lečem odlišní, ale zároveň jsou podle mě v lečem, co se týče hledání prostoru, jak se chovají, protože jsou zvyklí ze svých klubů hrát na té špici sami. A když se podíváme obecně na ty nejlepší devítky světa, tak skoro žádná nehraje s někým dvojci. Ano, když potřebuješ na konci zápasu a tak, ale vezmeš Benzema, Lewandowski, Lukaku, Ibrahimovic, to jsou kluci, kteří na tom bydle jsou sami. A neříkám, že by nemohli fungovat s někým. Mohli, ale myslím si, že kdyby vedle nich hrál další silný výjimečný útočník, tak budou muset potlačit ten svůj, to svý 100%. Museli by se přizpůsobit, najednou nechodit někam do pozic, kam na co jsou zvyklí, najednou by nezbírali všechny balony, nebyli by tím středobodem. A já osobně si myslím, že by bylo, ač to je škoda, v mým očích, že takhle jsou dva silní útočníci a nemůžou v mých očích hrát spolu, tak já si myslím, že by byla škoda, kdyby hráli spolu, že ten servis, který jim umožní to, že vedle nich třeba jsou v ten moment dvě křídla nebo silnější záloha, tak z toho ten jednotlivec, který je výjimečný, ať už je to Patrik Šik nebo Jan Kuchta pro repre výjimečný, a Patrika Šika se bavíme o celosvětovém fotbalovi výjimečný, tak což nemělo být nic špatného proti Janu Kuchtovi, on pro mě to je jedno z největších překvapení za poslední roky, jak on vylítl a kam se dostal v životě, bych si netypl, že Jan Kuchta jednou může být oporou národního týmu, ale nevěřím, že oni by spolu mohli fungovat a podávat nebo fungovat dokonale, že by to bylo vlastně kontraproduktivní, ale to je můj pohled. Zmínil bys, Petře, ještě výkon nějakého dalšího českého hráče, ať už v dobrém či špatném světle? Musím říct, že mě včera mile překvapil, že jsem myslel, že budu mít daleko větší problémy s útočníky, tak byl Kuba Brabec, který podal za mě velice dobrý výkon, což jsem, jako nechci říct, že nečekal, ale myslím si, že mu obrovsky prospěl přestup do zahraničí, že tam má svůj klid, není neustále kritizovaný, což byl v naší lize. A včera ukázal vlastně, že právoplatně patří do sestavy Jaroslava Šilhavého a že možná s Davidem Zimou jsou teď ta správná stoperská dvojice, ne-li trojka, protože myslím si, že Jaroslav Šilhavý ukazuje, že ze třema vzadu začne hrát pravidelněji. Takže ten mě velice překvapil. A jako všichni podali dobrý výkon. Jo? Aleš Matějů taky všichni říkali, nebo nebyli spokojení s jeho zařazením na levýho stopera. A podal, i když byl u gólu, ale prostě hrajeme proti Španělsku, proti nejlepším útočníkům na světě. A jasný, že ta kvalita se musí prokázat. Ale nesklamal mě. Ale musím říct, že celkově ten obraz hry, když nepočítám konec prvního poločasu a vlastně ten konec druhého poločasu, kde jsme se dostali pod větší tlak a už jsme byli hodně zatažený, tak jsme se hlavně v první půli nebáli hrát i přes Tomáše Vaclíka hodně po zemi, hodně jsme rozehrávali, nejenom jsme to nekopali na Honzu Kuchtu, který by to měl strašně těžký v útoku, ale vůbec jsme se nebáli i přes naše malý vápno, velký vápno rozehrávat, což je pro mě strašně sympatický a vlastně se ukázalo, že to je třeba správná cesta a věřím, že v tom budou pokračovat dál a že
že v těch venkovních zápasech v tom budou kluci pokračovat, protože si myslím, že startovní pozici mají dobrou a můžou vstoupit krásné zápasy. A věřím, že ta kvalita, kterou v současné době disponujeme, se může ukázat i venku. Tak Jirko, měl jsem pocit, že ještě něco dodáš? Teď nemusím, ale souhlasím samozřejmě s Petrem úplně. Kuba Brabec byl včera fantastický. Zajímá mě cena lístku na Švýcarsko, která začínala na nějakých 900 a obecně ten zájem o českou reprezentaci, který je asi spíše vlažnějšího rázu. Co byste k tomu řekli, proč Fatscher zvolil takovouhle cenovou relaci a čemu přičítáte, že fanoušci asi neholdují reprezentaci tolik, jak by si třeba někdo představoval? Ale k otázce číslo 2. Tak ono vidíš, jak se změnilo reprezentační a klubový fotbal. V 90. letech, že jo, byl reprezentační fotbal to nejlepší, co fotbalový fanoušek vůbec může vidět. Tohle se dosti výrazně změnilo a teďka klubový fotbal je úplně je jinde, než je ten reprezentační. Je koukatelnější a myslím, že lidi tím, že dřív viděl jsi ligu, viděl jsi repre, a neviděl tolik Premier League, neviděl tolik Ligy mistrů, neviděl tolik Španěl. Teďka dostáváš v podstatě, když jedním klikem, když to máš zaplacený, no a ono to jde samozřejmě najít i na černo, tak můžeš vidět ten nejlepší fotbal každý víkend v maximální množství. A lidi jsou, myslím, že tímhle poněkud i přesycení a to, že jim najednou zastaví tu zábavnou soutěž, která je baví a vrací si to, řekněme, úrovní trošku níž, tak to je jako jeden z výrazných prvků. Pak je taky prvek toho, že reprezentace 2004, byli jsme tady navyklí na nějaký obrovský standard, tým kolem Nedvěda, Kolera, že jo, Rosického, Baroše, dominoval v Evropě, patřil mezi to vůbec to nejlepší, co je. Teďka hold byl propad dolů a kvůli tomuhle si myslím, že to opadá a je nějaký jako propad zájmu, ale tak jako zase jedna věc, že dnes se nevyprodá Švýcarsko, ale když se podíváme na celou ligu, že jo, kolik zápasů se vyprodá, obecně jaký je zájem tady v Česku o fotbal, kolik fanoušků ti na něj chodí, kolik duelů má nějakou fantastickou atmosféru. On to není jenom problém repre, on je to problém celého českého fotbalu, nějaký jako tady tenhle zájem, ten jako skutečně intenzivní fanouškovský zájem. Nik proti někomu, jako vidíme, že na Slavii, na Spartě, na Baníku, v Plzni dokáže se ty kulisy dělat fakt fantastický. Ale tohle si myslím, že je jeden z výrazných problémů, proč o tu, nebo seznam problémů nebo potíží, proč o ten reprezentační fotbal uvadá zájem, ale jako zároveň vidíš, jsou země, kde o něčem takovým vůbec se nemůžeš bavit, kde se vyprodávají stadiony, je bojové lístky. A tohle jako je určitým způsobem, nechci říct český specifikum, ale tady nás to bolí dost. Myslím si, že tam je hodně faktorů. Jeden zmínil Pavel a to je přesně cenost po celé sezóně klubového fotbalu. Proto třeba nebyly ty kulisy tak zaplněný. Nicméně četl jsem to několikrát, nebo myslím jako hodně hlasů, jde o to, že jestli se zápas se Švýcarskem neměl přesunout na menší stadion, věc třeba do Ostravy, jo, kde ten stadion sice není tak velký jak Eden, ale dokázal by se třeba vyprodat, ale to jsou kdyby. Aby jsem se vrátil k ceně lístku, myslím si, že po sezóně, kde lidi investují nemalé částky do klubového fotbalu, tak se jim úplně nechce dávat za repre takové peníze. Jo, samozřejmě teď se bavíme, že lístek byl od nějakých 900 nahoru, ale to je najedno. Teď se vemte, že tam chcete vzít celou rodinu. Jo? Pro čtyřčlenou rodinu je to prostě pomalu jeden takový zápas s cestou ze vším, záležitost pomalu dovolený, jo, nějaký.
No, takže myslím si, že to bylo špatně prezentovaný od svazu. Neříkám, ano, přijeli velký soupeři. Švýcarsko je evropský top soupeř, Španělec je celosvětový top soupeř, ale myslím si, že to nastavení těch cen mělo být prostě nižší, jo? Aby ty lidi po té sezóně tu repre přišli podpořit, i když Kulesa byla na obou zápasech dobrá, jo? Ale viděli jsme, že hlavně ve Švýcarském ten stadion byl prostě plný z poloviny, jo? Což je obrovská škoda, zvlášť kdy teď z repre můžeme vyždímat to nejvíc, co můžeme. Máme tým v elitní soutěži, jo? Na Euru jsme dokázali prostě zase vrátit tu repre trošku na výsluní tomu našemu národu po letech, kdy na tu repre skoro nikdo chodit ani nechtěl, nedalo se na to koukat. Což mi právě přijde škoda, že se prostě nenastavila ta cena trošku nižší. Jo? Neříkám, aby to bylo prodělečí nebo takhle, ale mohlo to být daleko lepší, daleko líp zorganizovaný a daleko líp prezentovaný a prostě celkově. Přijde mi to škoda, protože bychom si to tady zasloužili. Jo? Ale říkám, jo, těch variant mohlo být víc, jo, přesun toho zápasu i mimo Prahu, jestli Praha už je taky nasycená trošičku, těžko říct to. Peťa mě to vzal trošku z pusy, no úplně špatně to nastavili, že jo, bylo to fakt strašně drahý a já bych opravdu šel dolů s cenou, protože se to může vyplatit do budoucna, nejde o nějaký ten aktuální stav. Ale kluci, vemte si, kdyby oba ty zápasy byly vyprodané, na obou bylo 20 000 lidí, bouřilo by to tam, reprezentace by uhrály takovýhle výsledky, tak by se nikde neřešilo, že to bylo blbě, nikde by se neřešilo, že tam bylo málo lidí, ale rozjela by se euforie, tyjo, my jsme uhráli výhru se Švýcarskem, uhráli jsme remízu se Španělskem, bylo tam 20 000 lidí, bylo to bomba a všichni by byli spokojení a projevilo by se to na nějaký tváři fotbalu, o který jsme se bavili i co se týče ligy. Jo, a takhle samozřejmě výsledky dobrý, hra velmi slušná, ale zase se rozebírá nějaký problém. A ten problém vznik tím, že na svazu někdo udělal chybu. Já bych řekl, tak nevím přesně, kdo to rozhoduje, jestli to rozhoduje výkonný výbor nebo někdo na stesu, to netuším přesně, ale je to prostě špatně. Jo. Byly tam další věci, najednou se začaly rozdávat ty lístky zadarmo. Jo. A já jsem z Hradce a my jsme se dozvěděli ve středu večer, že bychom mohli mít lístky pro naše kluky ze FCčka zadarmo. No jo, ale ve středu večer, když se dozví, že 13. klučina by měl být ve čtvrtek večer v 9 na fotbale v Praze, v pátek má školu, v sobotu má zápas, tak se nikomu moc nechce. Navíc rodiče se to dozvěděli prostě pozdě. Jo. Takže těch jako nedorazů si myslím v tomhle směru tam bylo hodně. A je to hrozná škoda, protože kluci řekli jasně ty důvody, proč ten zájem o repre upadá. Euro to moc nezměnilo, i když maličko, jo, protože se objevili hráči typu Holeše, Šika, Vaclíka znovu, že jsou ty kluci zase větší hvězdy, ale tohle je taková věc, která to vrací zase zpátky třeba o krok a je to škoda. Já bych k tomu řekl, potřebuji si dojít pro nabíječku, ale řekl bych k tomu, kdybys to dal za nižší částku, možná i ztrátově, tak si můžeš vychovat, řekněme, novou generaci fanoušků repre, která třeba neprožila ještě tu roky 90, že on, euro 96, euro 2004, ale díky tomu, že by si rodiny mohly dovolit vzít jedno, dvě dítě na ten zápas, to dítě by zažilo výhru na Švýcarském, remízu se Španělskem a může si vybudovat tý repre vztah, než jen to, jak říká Jirka, že to nakonec lifruješ mezi kluby jako zadarmo, což je fajn, ale je to, že na poslední chvíli, protože to nevyprodáš. A pro svaz by podle mě tím pádem bylo lepší, kdyby na tom získalo, jako stálo by to míň, ale vlastně by platilo víc lidí, protože bys, a ty lidi by si mohli vybudovat ten, řekl bych, novej vztah národnímu týmu. Teďka ten vztah je, řekl bych, dost chladnej. Za mě je povedená jako rebranding, jako to, co se jako jaký jsou loga, jaká je grafika, za mě je to dobře a chtělo by to posouvat dál a dál, aby prostě se opět ten vztah národní tým, fanoušci opět nějak jako spojil víc, než je to doposud, kde vidíme, že celá řada lidí na to nadává a vlastně štve, že něco takového vůbec je.
Tak jo, uvidíme, zda se z toho Fatscher poučí. Jisté je, že Liga národů nekončí, protože tento týden čeká český tým zápas s Portugalskem a příští týden 12. června ještě odveta se Španělskem. A my se na tyhle zápasy snad podíváme v příštím dílu Football Focus podcastu. Dnes je to vše. Já moc děkuju Jirku Fejglovi, Petru Neradovi, Pavlu Jahodovi a nadálku zdravím taky Karla Heringa. Díky moc, kluci, za váš čas a za vaše názory. Já děkuji moc. Děkujeme ti. Andřej, bylo to opět skvělé, děkujeme ti. To je moje citace, Ondřej, bylo to opět skvělé. A díky vám všem, kterých vás je tady opět hodně, že jste s náma vydrželi takhle při pondělí 2 hodiny. A snad nemáte takový hlad jako já, protože oběd je tady. Omlouváme se za menší technické problémy, ať už obrazového či zvukového rázu, ale je to prostě vysílání přes internet a to s sebou přináší tahle úskalí. Jirko, já jsem tě přerušil, takže je to tvoje. Já jenom jsem chtěl říct, že bych se taky chtěl naučit nějakou citaci dobrou, jako má Pavel. Ta je hodně vybroušená za ty roky, ta už je hodně vybroušená. Tak díky vám, kdo jste se dívali, najdete nás na známé adrese footballfocus.cz ve všech podcastových aplikacích a budeme se na vás těšit zase příště a do té doby se mějte moc fajn. Ahoj.